Zdarec, přátelé, vás zdravím na pravidelném streamu Bitcoinového kanálu. Opět se tu po týdnu potkáváme v náš pravidelný čas, neděle 20.00. Jenom se dívám, co vás tady v chatu, jakou máme barvičku a je to dneska docela v pohodě. Přátelé, vás všichni zdravím, vítám vás tady, kolik nás tady je. 561 na začátek a myslím, že to je docela dobrý start. Já zdravím kryptofana Bundu, mám tady nějaký moderátory, takže to vypadá dobře. John Dope, Tin Spirit, zdarec, přátelé, všechny vás zdravím. Já chci dneska pohovořit o infrastruktuře Bitcoinu, protože častá otázka i třeba jako nováčku je, co tomu Bitcoinu vlastně dává tu cenu nebo tu hodnotu, kde se to vlastně bere. A je to... Samozřejmě ta infrastruktura je součást celé té věci, že jo? Když si koupíte Bitcoin, tak si nekupujete jenom nějaký číslo v databázi, vy si vlastně současně kupujete jakousi vstupenku do nějakého nového systému a ten systém není tvořen jenom tím blockchainem, těma těžařema, ale vytváří ho prostě všichni ti obchodníci, směnárny, burzy, bitcoinový automaty, ty bitcoinmaty, všichni uživatelé, hodleři, prostě celý ten ekosystém je vlastně strašně velký, široký a strašně důležitý. A Bitcoin se samozřejmě těší tomu, že má zřejmě asi jako největší právě podporu nebo největší ten ekosystém ze všech kryptoměn. I když se vlastně podíváte na čísla, tak ty čísla to vcelku podporujou. Já tady dneska mám pro vás spoustu čísel, vytáhl jsem spoustu všemožných různých grafů, takže na to se dneska společně podíváme. Musím říct, že jsem se na tenhle ten stream připravoval docela dlouho, protože jsem tady nechtěl něco blekotat a chtěl jsem si připravit nějaký jako podklady, ze kterých to dneska dáme nějak dohromady. Ale než se k tomu dostanem, tak chci říct, než na to přijde nějaká otázka, co to piju, tak piju zelený pivko sklenutu, co mi taky poslal, dívejte se na tu barvičku, jo, přátelé, to je barvička. Hele, je to takovej ten special zelenej, co se dělá vždycky na zelený čtvrtek, nebo možná i na den Patrika. Já jsem se trošku lekl, když jsem si to nalil, protože jsem si nevšiml, že to pivko je zelený. Já už jsem si ho v týdnu jako dával, jo. A je moc dobrý, moc děkuju zase do klenotu. Přátelé, není to placená spolupráce, ale full disclosure, dostal jsem nějaký pivko, takže klasicky jsem se nechal uplatit pivem na vaše zdraví. Ale ještě jsem tady dostal i od fanouška pivo. To mám ještě v ledničce, má moc pěkný design, asi vám ho v průběhu streamu ukážu a to mi poslal fanoušek Petr Kocůr, takže Petře, já moc děkuju, asi si ho v průběhu streamu dneska taky dám. Přátelé, jenom se podívám, jestli všechno funguje, jestli to všechno jede, ale vypadá to, že jo, dokonce prošla i nějaký donate přes Lightning Network, takže i tohle to jsme otestovali, díky moc. Česnek, zdraví, zřejmě, děkuju. A Martin posílá, moc děkujeme za vše, co děláte, těšíme se na dnešní stream. Tak já doufám, že vás nesklamu. Ještě než začnu úplně, nebo než vám ukážu, ještě děkuju RC obchodu za 50 korun. Jo, klenot je dobrý, moc děkuju. Přátelé, ještě než začnu, tak chci říct, že kromě toho, že můžete sledovat samozřejmě můj kanál, a za to jsem hrozně rád, tak teďka na kanálu Paralelní polis dojíždí, nevím, jestli už to skončilo nebo ne, ale před půl hodinou to mělo premiéru, vlastně poslední díl Nestátních peněz od Pepi Tětka, takže koho zajímá ten Bitcoin, hodně řekněme z té ekonomické stránky, nebo z toho, jak by jednou Bitcoin mohl být těma skutečnýma nestátníma penězma, tak si myslím, že tohle je skutečně jako jedna z nejlepších věcí, co na tom českém internetu vznikla, co se týče jako Bitcoinu. Já jsem vždycky chtěl být a doufám, že i zůstanu nějakou takovou, řekněme, vstupní branou pro všechny nováčky, který Bitcoin zajímá a zajímají se o něho, zajímají se o celou tu, řekněme, infrastrukturu a o tom si dneska povíme. Ale Pepa je samozřejmě ekonom, studovaný člověk v této oblasti, já jsem jenom pouhý ajťák a i tak mám někdy jako problémy s pochopením některých věcí Bitcoinu, vlastně tam ve spoustě věcí pořád tápu, ale v čem rozhodně jako netápe Pepa Tětek, tak je ta ekonomická stránka věci, takže já silně doporučuji celý ten seriál. A rovnou se tady dneska přiznávám, že jsem to ještě celý neviděl. Viděl jsem asi 2 nebo 3 díly, protože sleduju všechno možný a víceméně zhruba znám jako Pepovy myšlenky, ale chci si to projít celý, chci to celý sjet, protože
Pepa si umí ty věci skvěle vyargumentovat a je to zase další zdroj, když se s váma někdo bude hádat v hospodě o nějakých věcech Bitcoinu, tak můžete použít nějaké moje myšlenky, co jsem používal ve svém úvodu do Bitcoinu a pokud chcete nějaký hlubší ekonomický, tak doporučuji skutečně seriál Josefa Tětka Bitcoin nestátní peníze, který najdete na kanálu Paralelní polis. Takže fakt doporučuji. Pepa je skvělej prostě, Pepa je výborný. Přátelé, co dál? Co tady máte? Jsem z toho úplně zmatený. Jo, já už vím. Teď vám ukážu. Dneska nebudou žádný dlouhý úvody, no i když už teďka trošku jsou, ale pojďme rovnou na organizaci streamu. Úvod máme plus minus za sebou, pivko jsem vám ukázal jsem vám Pepu Tětka. Dáme si samozřejmě Coin Espresso Live, to znamená, uděláme si nějakou šarlatánskou analýzku, to máte samozřejmě všichni rádi. Nečekejte žádný zázraky, protože všichni víme hovno, nikdo neví, kam půjde Bitcoin. Když aktuálně to s ním vypadá docela dobře. Teď jsem viděl ten mím, co letěl na Twitteru. Ano, přežili jsme expiraci options, která byla v pátek. Já jsem pak přemýšlel, někdo psal, že ty options stejně vypršely už v době, kdy já jsem vydal to video, to Coin Espresso. Já jsem si totiž myslel, že oni vyprší až odpoledne, až otevřou burzy, ale ona asi většina byla na Deribitu a jiných tady těchto burzách a vypořádávali to, myslím, už 9 ráno. Takže celý to video vlastně dost možná už bylo po expiraci těch options. A i tak se jako nic zásadního nestalo, že jo, jsme zpátky na 56. Byl to pík, skončili jsme, je konec, poslední zhasne. Já si myslím, že ne, ale možný to samozřejmě je, nikdo to neví, ale 56 000 za Bitcoin mi přijde docela v pohodě. Další zpráva, co tam mám, nějaký zase zprávy z institucí, jak nakupují, jak nakupovat budou, nějaká novinka zase k ETF-ku. A pak tam mám ještě jednu takovou krátkou zmínku zase k tomu Uniswapu, i když tentokrát v jiné souvislosti, a to konkrétně v souvislosti s NFT, takže ano, bude tu vaše oblíbené, nebo nenáviděné, to já nevím, krátké NFT okénko, ale skutečně bude jenom krátky, doufám. I když já se umím kolikrát tak jako rozjet, takže uvidíme, jak dlouhý bude krátké NFT okénko. No a pak se dostaneme na tu infrastrukturu, tam si myslím, že bychom mohli být tak zhruba za těch 40 minut, někdy ve 20:45 si to pořádně rozebereme, našel jsem skutečně spoustu zajímavých informací. Nepíšete, NFT ne, nebojte se, bude to krátký to NFTčko, fakt jenom tak jako pro zábavu. Dneska jsem k tomu psal jedno takové vyjádření i na kryptonovinky Martinu Gregorovi, přeštu vám tady kousek z toho svého vyjádření, bude to trošku takový podivný číst vlastní text, ale jenom to chci potom uvést do kontextu, no k tomu se dostaneme, takže přátelé. Všechno dobrý, funguje to všechno, já myslím, že jo, takže se do toho asi můžeme pustit, nebudeme to dneska protahovat, protože toho máme docela dost, já ani nevím, jestli to všechno vlastně stihnu, protože těch záložek tady máme milion, takže pojďme na to. A já se tady přepnu samozřejmě na naši oblíbenou analýzku, takže tím začneme, samozřejmě toto vás všichni zajímá, graf. Takhle. Já bych zase začal nějakýma trojúhelníkama klasicky, viděl jsem, že někteří obchodníci tam kreslili něco takového. To znamená, tady si pospojovali ty vrcholy a vytvořili nějaký jako trend, který to teďka jako zlomilo, takže to letí nahoru, to by mohlo být bullish. Někdo říká, že ne, že to chce vzít tenhle ten vrchol s těmato vrcholama a že budeme tedy čekat na stvoření tady toho trojúhelníku. Vidíte, že ta, jako ta spodní hrana tam pěkně fungují. Tyhle ty úrovně, které předtím vlastně byly tady, to, o tom jsem mluvil, tady to byla rezistence, teď aktuálně víceméně support s tím, že tady si to dolezlo až na nějakou tu psychologickou padesátku. Takže hold, budeme asi chvilku ještě nějakou čekat, kdyby se tam stvořil tenhle ten trojúhelník, tak to je vlastně klesající trojúhelník, to je bearish struktura, která má větší tendenci se vlastně tady potom propadnout někam níž a ten technický target jsem ukazoval, ten by měl být až někam na ty úrovni kolem těch 42. Nevím, samozřejmě nikdo nevíme, bude muset čekat, jak se tohle to rozehraje, jo. Pokud se rozehraje tenhle ten trojúhelník skutečně tak, jako to mám teďka nakreslený, tak v podstatě bychom mohli čekat až někdy do nějakého 16. dubna, než se to nějak rozsekne. Pokud by to tady vylezlo nad tuhle tu hranu a třeba takhle udělalo nějaký retest, tak by to mohlo jít rovnou testovat to minulý all time high 62 000 a pak by to možná mohlo být zajímavější. Víc k tomu, přátelé, asi moc dneska neřeknu, protože nevíme, jo. Jo, ještě tam, myslím, že Moon tam kreslí něco jako takovýho.
takhle, s tím, že tohle byl jakože broadening wedge, jakože zvětšující se clean, to je bullish struktura, která teďka skutečně zafungovala a tady to breaklo, OK, ale já bych asi sledoval hlavně ten velký trouhelník. Ale berte prosím vás všechny moje analýzy s velkou rezervou, znáte mě, jo? Já se spíš jako bavím malováním tady těch grafů. Chtěl bych ještě strašně moc poděkovat Pavlu Koudelovi. Včera jsme si psali, jestli si pamatujete, tak já jsem zmiňoval v tom svém videu, v tom Coinespressu, jestli by někdo nevytvořil ten indikátor mých subscriberů, a skutečně, přátelé, už taková věc existuje. Pavel se o to postaral, byl to Pavel. Pavle, moc děkuju. Musel si tam ty data nasypat nějak jako plus minus manuálně, sice asi z nějakého souboru, ale nefunguje to úplně ještě, jak bychom chtěli, aby si to jako vyloženě tahalo ty data automaticky z toho mýho channelu, ale zajímavý fakt na tom je, že když si to jako tady zarolujem, tak se podívejte, že historicky to fakt jako funguje jako docela takový jako zajímavý support, samozřejmě halus, jo, ale tak jako mně to přijde jako zábavný. Teď aktuálně samozřejmě tady to zafungovalo jako silnej support, aktuálně teda počet odběratelů na Bitcoinovém kanálu je 53 tisíc, cena Bitcoinu přes 55, takže pecka, he, to zase schovám. Děkuju moc, myslím, že mě to jako, musím říct, že mě to hodně jako pobavilo, že takovou věc vůbec mám k dispozici. Ještě tam spolu budeme řešit v příštím týdnu, jak to vytvořit s těma datama, jestli by to nešlo nějak automatizovat. Zajímavá věc, že můj kanál, tak to je samozřejmě jako halus, že jo, korelace neznamená kauzalitu. Jedna věc, přátelé, musím říct, teďka o víkendu využil jsem i nějakých jako snížených poplatků na Ethereum, protože se to trošku vyčistilo. Já jsem nechtěl asi lock, jsem chtěl auto. Je to to, co chci? Ne, aha, tohle to já nechci, já chci Ethereum Bitcoin, tak, to je přesně to, co chci, jo, výborně. Využil jsem nějakých snížených poplatků na Ethereum a i když to bylo na těchto úrovních tady dole, tak jsem něco málo prodal do Bitcoinu, protože mě moc nebaví to jako sledovat. Nemám z toho teďka úplně dobrý pocit, protože tyhle ty úrovně, pokud to ztratí, vidíte, že tady to tak jako tancuje nad propastí, kolem těch 0,03, a mě už se na to moc nechtělo dívat a vzal jsem asi 15%, čili jako nic velkého, ale dělám takové jako average out, jo, Bitcoin cost averaging out jako z Etherea, jo. Protože z mnoha důvodů, víte, že teďka, já si myslím, že ten projekt má poměrně dost, naráží trošku na svoje limity aktuálně, pokud má na něm jako běžet DeFi infrastruktura, tak to teďka úplně moc nevypadá a jsou tam další problémy s tím, že hodně lidí se upínalo na to, že bude Optimism, druhá vrstva, ta má opět zpoždění a i když teda jako vyjde Uniswap v květnu, tak to bude zase jako bolest na poplatcích a jako mě tyhle ty úrovně pořád přišly poměrně jako dobrý na prodej, protože se obávám, že to dost možná půjde klidně na ty úrovně kolem 0,02 a mě se na to prostě moc nechce dívat, jo. Jako neříkám, že jsem prodal všechno, nebo půlku, prodal jsem 15% jenom tak pro sichr, pokud by se to tady teďka zvedlo a vracelo se to na tyhle ty úrovně, tak super a já zase na 0,4 budu prodávat, jo. Když se podíváte na nějakou dlouhodobější, a to jsem tady ukazoval mockrát, že to Ethereum víceméně jako rok je uzavřený v tom range 0,2 až 0,4 a teď je na 0,3 a já jsem toho v celku jako, no, možná by byl lepší lock, no to je celku jedno. Já jsem toho prostě využil, dokud je to aspoň na 0,3 a něco jsem z toho bral, jo, protože si myslím, že tohle bude prostě náročný rok pro Ethereum a uvidíme, jak se bude držet s Bitcoinem. Jo, takže tak, no hate, přátelé, no hate, prostě tohle to já vnímám jako čistě jako investiční rozhodnutí. Jo. Takže tak. Kubáry, co píše, mal si dumpovat 100%. Dělám averaging out, jo? Dělám averaging out, ono zřejmě jako dřív nebo později, ne, jako takhle, možná neprodám úplně všechno, pro jistotu jsem to říkal, že si třeba jako 10% nakonec nechám, nebo já ani nevím, jo. Jako jedu spíš takový, tak jako dělám to trošku pocitově, což je podle mě jedna z těch nejhorších věcí, co můžete dělat, ale jako není to tak, jako, že teď bych se bál, že to padá, tak všechno dumpnu, a vzal jsem 15% a poslal jsem to pryč, jo, takže tak, pojďme dál. Jo, já jsem to tady vlastně měl nachystaný, takže to nemá smysl řešit. OK. Na zdravíčko, přátelé.
Ethereum je mrtvý projekt, pár rokov bude vyhnívat. To úplně nevím, nebo nechci to takhle říkat. Jako musím říct, že posledně mě Vláďa Vencálek zaskočil tou odpovědí. Jako fakt, že jo. Jako já jsem taky čekal, že řekne, tak na něm bylo vidět, že to není žádný úplně hardcore fanoušek Etherea. A čekal jsem, že mi řekne něco jako podobného, co si myslím já, 2-3 roky, 3-4, on řekl 6-10, což byl jako trochu jako šok. A ten minulý týden to zase podpořili nějaký ty věci jako fundamentální, takže jsem se rozhodl, tak jsem se rozhodl. Ale pojďme se v tom jako zbytečně rýpat. A pojďme se věnovat Bitcoinu, respektive stock to flow, naše oblíbené, ten jeho creator, tvůrce, si myslí, že bull market rozhodně není za námi. Jak víte, tak ten tvůrce se jmenuje, ježiš, jak se ten týpek jmenuje, on má jenom ten handle, jo, Plan B. Plan B, on má jenom ten twitterový handle, my nevíme, kdo to je. On má vlastně takovou anonymní nebo pseudonymní postavu na Twitteru. A my nevíme, on vždycky všechny podcasty absolvoval, takže ho tam nebylo vidět. Takže to je celkem, to není tak důležitý. On tady píše, že vlastně jsme teprve 4 měsíce v bull marketu a že rozhodně nejsme jako na jeho konci a Bitcoin se teprve zahřívá. Jo? A když se podíváte na stock to flow, já vím, že je to trošku jako mím a třeba Dominik Stroukal a Pepa Četek by se mě tady teďka třeba smáli, ale když se na to podíváte, tak to krásně jako zatím to jako funguje, že jo, ten model. A je to jenom model. Nemusíme si z něho vůbec nic dělat, on v jednu chvíli zřejmě přestane fungovat a pak řekneme, že už teda jako neplatí, ale ty vole, jako prostě je to tam, že jo, prostě když se na to podíváte, tak to leze prostě, možná je to sebe se naplňující proroctví, může být, jako většina technické analýzy, v podstatě jakékoliv, jako je sebe se naplňující proroctví, jo, takže tak. Mimochodem v tom článku ještě píšou, že Tone Vase, tak si myslí, že Bitcoin bude stát 70 tisíc ještě před červnem. Musím říct, že Tone jsem hodně sledoval tak v roce 18, když jsem ten bitcoinový svět začal objevovat, nebo ty lidi, co o tom dělali videa tenkrát. A tenkrát ho všichni nenáviděli, protože on víceméně tak jako kolnul ten top, jo. On tenkrát řekl, že těch 20 tisíc byl prostě strop a teď se to bude sypat. A všichni, ne, ty seš moc bearish, to bude v pohodě. Ono se to sypalo přesně, víceméně přesně tak, jak on říkal, až potom už byl jako moc bearish. Ještě s tím Tylerem, a teď si nemůžu vzpomenout toho týpka, jak se jmenoval, ten bohužel umřel. Ti měli tu teorii té hypervlny, hyperwave, že to půjde až někam jako na těch 1500, 1100, něco takového. To říkal jednu dobu i Vase a tam už se teda naštěstí spletl. A musím říct, že v té době jsem měl trošku jako, že jsem z toho byl trošku jako nervózní, protože jsem si říkal, pokud by to šlo někam na litr 1100 tenkrát, tak by to bylo vlastně pod tím minulým all time high. A to se jako historicky nestalo. A to jsem si říkal, že bych měl prostě, že bych se jako bál trošku. Jako tenkrát, že jo, když to šlo, bylo to u těch 3000 a teď všichni čekali. Já jsem měl ordery tenkrát nastavený ještě na 2800, 2500, ještě na 1800 jsem měl i nějaký ordery na burzách a ty už neproběhly samozřejmě. Ale říkal jsem si, že kdyby to šlo třeba na litr, že už bych měl trošku jako staženou prdelku z toho, jo. To se nestalo, takže tak, všechno v pohodě. Rochtadlo, ahoj, zkouška Lightningu a vlastního uzlu, díky lidem z Discordu za pomoc. Ano, přátelé, chci taky moc poděkovat té své komunitě, protože pomáhá lidem i s rozjížděním vlastních uzlů, na což já samozřejmě nemám prostor a nemám na to zatím ani video a jednou se k tomu určitě dostanem, ale teďka to docela dobře supluje ten můj Discord, takže kluci, já vám moc děkuju. Downete, Gordy, ale nechci na nikoho zapomenout, takže dál jmenovat nebudu, ale vím, že tam jste jako poměrně silná skupinka aglomerátor, kteří pomáháte tady s těma věcma. Díky moc za to. Doktor, díky za videa, Honza, super téma, doktor posílá 2,80, jo, to jsem četl, tady se to zase nějak zduplikovalo. Něco málo na pivko, aby si mohl koupit vlastní, ano, je to tak prostě. Až přestane fungovat žebrání o pivko, tak si jednou třeba možná i nějaký koupím. A testuju Lightning Network, Bitcoin to the Moon a zbytek jsem asi četl. Ano, takže tak.
Čau, na ruský kanál jsem to nestihl, rok na tebe koukám a už se podařilo naštosovat jeden celý. Gratuluju, inženýre. Díky za rozumný a parádní obsah za poslední rok, čím dál víc to dává smysl. Hodl, já si taky myslím. Doplňte si ten smysl ještě o to, co říká ten Pepa. To vás dost utvrdí v tom, že budeš možná inženýr chtít ještě další celý. Což už bude docela problém teda naštosovat teďka, to už je docela hardcore, no. Ahoj, zkouším poslat nějaký ten shitcoin, jak to šlape. Šlape to dobře, Ethereum Classic, výborně. Tohle, když pošlete to Ethereum Classic, tak to trvá třeba tak týden, než se to připíše, protože když se posílají altcoiny, tak to se připisuje na Coinbase. A to Ethereum Classic, vzhledem k tomu, kolikrát bylo hacknutý, nebo respektive kolik tam bylo 51% útoků, tak oni tam mají nastavený úplně nějaký nesmyslný počet verifikací, něco jako 18 000, nebo ještě nějaký větší číslo, já si to nepamatuju. Já ani nevím, jak je dlouhý blok na té Ethereum Classic. Takže se stane, že vám někdo pošle Ethereum Classic a ono se přičte na Coinbase třeba za 3 dny, za týden, jak kdy. Umpa Lumpa z Jáchymova, zkouška Lightning Networku, díky za skvělou tvorbu, je přímo kulervoucí. Děkuju. Přátelé, pojďme na další zprávu. Takže jasně, to jsem všechno řekl. Tone Vase mimochodem, když se k tomu vrátím, strašně dlouho jsem neviděl žádný jeho video. On byl teďka nedávno, myslím, v Dubaji, tam se potkával s Moonem. Mě to jako nebaví ten content jeho. Mě to bavilo tenkrát, když jsem sledoval každý pohyb na ceně, tak mě to jako, protože jsem měl pocit, že ti lidi to umí předvídat, pak jsem pochopil, že ne. A pak mě to přestalo bavit. A mě hrozně teda na Tounovi štve, že jednak on se věnuje jenom technické analýze, OK, to je jeho business, může být. Ale druhá věc je, že někteří tihleti lidi, jako je on, prostě vůbec neposouvají nikam tu technickou kvalitu. On to pořád dělá jak vidlák prostě. On si sedne na balkon v Dubaji s notebookem, zvuk má prostě z prdele. A mě to jako, já se na to nebudu dívat. Jako, pokud on za 2 roky nebyl schopen se pohnout někam jako technicky, jako je fajn, že vám to prostě odstreamuje od bazénu, ale prostě nemá to žádnou moc velkou úroveň. Jo? Takže, a mě to vlastně jako nebaví ty technické analýzy sledovat jako moc. Jakože in this video. Přijde vám ta hudba moc na hlas? Mně to přijde celku v pohodě. Mám to trošku stáhnout. Mám to stažený opět decibel. Co tvoji slyším, píše Combine. Já si myslím, že dobrý. Jak to podle tebe vypadá s Cardanem? Mám o tom tady taky zmínku ke konci streamu, ale no... Hele, tak někdo píše, že není slyšet a někdo píše, že to moc. Necháme to takhle, jo? Možná spíš trošičku, možná dám to tak na minus 4 decibely. Je to je strašná hudba, tak já přepínám na další muziku. Co jsem to chtěl říct? Cardano, no hele, teď jsem sledoval jeden Hoskinsův to AMA, co on dělá. A no, moc značený jsem z toho nebyl. Hele, berte to takhle. Já jsem se teďka tady se ze mě vylíhl maximalista, takže možná se na ty projekty teďka dívám jako trošku kritičtěji, jo. Ale jako to, že tam on pořád zmiňuje do kolečka nějakou spolupráci třeba s Afrikou, tak já jsem jako strašně skeptický, protože já vůbec nevidím žádný důvod, proč by s ním někdo v Africe spolupracoval, jo. Tam ty vlády jsou skorumpované z velké, no, neříkám, že všude, nejsem žádný expert na Afriku mimochodem, jak já vždycky říkám, nejsem expert na vůbec na nic, jo. Ale jako budou chtít skutečně jako, to mně přijde jako věc, kterou tam jako, i kdyby to tam s někým domluvil, tak tam se stane jako změna, buď nějaká revoluce nebo volby a tam to zase někdo odpíská, jo. Já si to představuju tak, že on tam přijede, podepíše tam nějaký memoranda, který nic neznamenají a zase letí pryč, jo. Dají si tam všichni kafe, chlebičky, pohoda, jo, pokecají o tom, jaká budoucnost je prostě jako na Cardanu. Ve výsledku se ho borci asi zeptají, jaký tam jedou aplikace, prosím tě, Charles. On řekne, no ještě žádný, že jo. V létě bude mít smart kontrakty. Takže jako co jim přesně jako v té Africe prodává, jo, jako... Pozor, já neříkám, že Cardano nemůže pumpovat na 2, na 3 dolary, klidně může. Fundament jde stranou, jo, prostě bull market, půjde to nahoru, ale jako...
Hele, já nechci být zlej, jsem tam někdo prostě na tom Twitteru píše, jako to je vaporware, to nic neumí. Tak pojďme si nalít čistého vína, aktuálně to jako nic neumí, to má aktivovaný proof of stake a prostě tam žádný smart kontrakty nejsou, žádné jsou na to žádné aplikace. Já si nedokážu ani představit, jak přesně vypadají ty jednání v té Africe. Jako, co jim tam jako říká, jo? Nerozumím tomu. Ale víte co? Já se k tomu dostanu ještě ke konci videa. Máme před sebou poměrně dost obsahu, aby jsme se jako věnovali zrovna Cardanu, jo? Takže pojďme spíš dál. Tak. Tady ta Sorosová manažerka, CIO je Chief Investment Officer, to znamená, ta zodpovídá za ty investice toho fondu. Já nikdy nevím ten Soros, to prosím vás, se to Soros, nebo Soros, nebo Šoroš, já se to vždycky ztratím a ve výsledku jsou stejně vždycky naštvaní, přijdou zase takový ti lidi jako, že takový ti, jak se tomu říká, no, konspirační teoretici, protože Soros samozřejmě může za všechno zlo na světě, podle někoho, nevím, jo, pojďme tohleto téma nechat úplně bokem, pro mě je důležitý to, že Choroš, dobře, takže ty Sorosovi, já budu říkat Soros, jo? Je to v pohodě? Nebo není to politicky korektní nebo nekorektní? To je jedno. Soros dlouho říkal, že Bitcoin je nesmysl, hloupost, ohřátej vzduch a tak dále a tak dále. A teď prostě ty jeho fondy do toho začínají investovat. Tady ta jeho manažerka, Dawn Fitzpatrick, zajímavý jméno, šéfka těch investic, tak dělala tady rozhovor, a v celku pozitivně se tam o Bitcoinu vyjadřuje a vyjadřuje se tam ještě k CBDCs, takže pojďme se na ten rozhovor podívat, on má 3 minuty, z toho já vám nepustím první minutu, takže za 2 minutky bychom to jako mohli mít sjety, já to zase jako budu se snažit tady překládat, ale nebojte se, tam je vidět, jako jak se mění ten mindset těch institucí o tom, co ten Bitcoin je a jestli pro ně má jako smysl si ho kupovat, jo? Takže pojďte se na to podívat. Ona mimochodem tam říká, že už to není nějaký okrajový podivný asset, ale že je to samozřejmě jako zajímavá věc pro ty fondy kvůli tomu, že se obávají znehodnocování měny, tomu takzvanému, bojí se toho takzvaného currency debasementu, což je asi jako znehodnocování měny. Tak, si tady stáhnu. Pojďme na to. Muziku zastavím. I think there are some important, we're at a really important moment in time in that something like Bitcoin might have stayed a fringe asset, but for the fact that, you know, over the last 12 months, we've increased money supply in the US by 25%. Že by vlastně Bitcoin mohl zůstat tím okrajovým asetem, to by se ovšem nesměla stát ta věc, že za posledních 12 měsíců se zvýšila celková peněžní zásoba ve Spojených státech jako dolaru o 25%. No. A to, tam je logicky, že oni se začnou pohlížet po něčem, co prostě nepodlíhá takovému znehodnocení. So there's a real fear of debasing of fiat currencies. And when you think about Bitcoin, I don't think it's a currency, I think it's a commodity, but it's a commodity that's easily storable, it's easily transferable, it is, the IRS classifies it as a physical asset, it has a fine... Ona si nemyslí, že by to byla měna, je to spíš komodita, OK, to je v celku jedno, jak tomu jako říkáte, prostě Bitcoin je Bitcoin, jestli ho budeme nazývat penězma nebo komoditou, prostě jakou to hraje roli, je jednoduše uložitelná, je jednoduše přenositelná, je vlastně považovaná za fyzický aktivum, což je jako v celku zvláštní, ale jako je to tak, ono do těch tabulek takhle spadá. So I think it's interesting, and I think, by the way, when you look at gold price action in the context of a fairly robust inflation narrative of late, it's struggled getting traction, and I think that's because Bitcoin is taking some of its buyer base away. Že je to vzácný, to víme, prostě bude toho jenom 21 milionů, každý 4 roky se tomu zmenšuje vlastně ta monetární inflace, pak to tady přirovnává ke zlatu, který dle jejího názoru nechytlo takovou trakci. To je pravda. Já si ale pořád myslím, že ty fondy budou investovat do obojího. Jakože aktuálně je to tak, že my se pořád díváme na to, jestli Bitcoin dosáhne tržní kapitalizace zlata.
to je nějakých těch 10, 11, 12 bilionů. A to se zřejmě dřív nebo později stane, to si jako myslím, ale já si myslím, že mezi tím samozřejmě zřejmě zlato poroste taky. Já si prostě nemyslím, že kvůli Bitcoinu by jako zlato zmizelo, jo? To si pořád nemyslím. Pořád si myslím, že pro spoustu těch investorů tam bude i to zlato, ono zřejmě poroste daleko pozvolněji, protože je to prostě obrovský, že jo, prostě 12-bilionovej balík nebo 11-bilionovej. Bitcoin může růst daleko rychleji a poroste daleko rychleji. Zřejmě dřív nebo později to zlato dožene. Nicméně neznamená to, že to zlato dle mýho názoru bude stát jako na té jedné úrovni a Bitcoin ho jenom dožene, nebo že by zlato nakonec i padalo. Nemyslím si. Myslím si, že jako pozvolna poroste taky. Ne tak rychle, ale. Ale čistě jako můj názor, zase berte to od někoho, kdo nakupuje i zlato, takže má možná jako tendenci přát tomu zlatu jako taky, aby se mělo dobře, jo. Rozumíte? Do you own any Bitcoin? A to jste asi pochopili, vlastníte nějaký Bitcoin? No to nebude odpovídat. Záhadná odpověď. Is central bank digital currencies are going to be here, I think, quicker than people expect. You know. No a tady říká, že si myslí, že tu ty digitální měny centrálních bank budou rychleji, než si většina lidí myslí. A že to z jejího pohledu zřejmě může být, to tam potom zmiňuje dál, že to může být jako konkurence pro Bitcoin a jiný kryptoměny. China's been running their trial for a while now. Číňani už testujou. Strategic reasons why they are going to be a first mover, and I do think from a geopolitical perspective, they want to use that digital currency to they want that to be used around the world, and it is a potential threat to other Bitcoin and other cryptocurrencies. I was just going to say, does that legitimize Bitcoin or does it delegitimize Bitcoin? So, I think Číňani testují svoje CBDC a ona tady říká, že u nich je to určitě z toho geopolitického pohledu tlak na to, že to chtějí dostat, aby se tím platilo na celém světě a že to do jisté míry je prostě konkurence Bitcoinu a jiným kryptoměnám. A on se jí ptá, jestli to jako legitimizuje nebo právě jako snižuje tu legitimitu kryptoměn. In permanently destabilizing Bitcoin. Čili, že si myslí, že to jako nějaké ohrožení je, ale krátkodobý, a nemyslí si, že to nakonec uspěje ta čínská CBDC. K tomu mám teda jako já osobně takovej jako svůj take, jo? Nebo co bych tomu jako já chtěl říct. To se tady stáhnu, to už byl konec toho videa. Já k tomu chci říct jednu věc. Já si myslím, že Číňani to nedělají kvůli Bitcoinu. Já si myslím, že to je spíš jejich útok na dolar. A dolar je vlastně svým způsobem jako světovou měnou, že jo? Nebo my žijeme vlastně v takovým jako dolarovým standardu. Už docela dlouho, minimálně od těch 70. let, ale už jako nějakou dobu předtím, že jo, prostě v podstatě dolar už jako od druhé světové války víceméně jako je světovým standardem. A předtím to byly jiný měny, jednu dobu prostě byli Španělové, kteří víceméně jako ovládali, že jo, prostě to byla světová měna, jednu dobu to byla libra, pak teda aktuálně teda dolar. A jako samozřejmě se na to některé ty světové mocnosti dívají, takže oni by chtěli samozřejmě do jisté míry být tím, mít tu světovou měnu, protože to vám dává samozřejmě nějaký výhody, že jo. Prostě dneska se většina ropy třeba obchoduje prostě v dolaru. A Číňani si samozřejmě brousí zuby na to, že by oni měli tu globální měnu, že by to byl ten digitální yuan. Stejně tak si myslím, že jednu dobu prostě se o něco podobného snažili Rusové. Nevím, jestli Rusové na něčem takovým pracujou. Každopádně, já si myslím, že ten čínský yuan je spíš útok na dolar a ne na Bitcoin. A ve výsledku, pokud, a to jsem tady říkal mockrát, pokud se ty jednotlivé vlády budou vlastně snažit udělat jako kryptoměnu centrálních bank,
tak je to vlastně oxymoron a daleko jednodušeji budem těm lidem vysvětlovat jako dobře, takže se zeptejte těch lidí v ECB, v té Evropské centrální bance, tak vy jste udělali kryptoeuro, výborně. Kolik těch kryptoeuro jako je v oběhu, kolik jich je a kolik jich bude? Protože u Bitcoinu to víme. U Bitcoinu se můžeme podívat na blockchain a zjistíme, že teď v tuhle chvíli je v oběhu něco přes 18 milionů a víme, že nakonec jich bude 20 milionů. Kolik bude těch eur? V čem si budeme spořit? Chcete si spořit v tom jako v té centrální měně, které to nevíme? Nebo raději v Bitcoinu, rozumíte, jo? Takže nakonec, pokud takové věci vzniknou, oni zřejmě vzniknou, tak si myslím, že mně a jiným šířitelům téhleté myšlenky se to bude vlastně daleko líp prodávat. Jo, Bitcoin, jakože, ne, že bychom byli nějací prodavači hrnců, ale rozumíte. Celá ta myšlenka se prostě bude daleko líp šířit, když těm lidem jako vysvětlíte, OK, takže teď jsme udělali kryptoměnu centrální banky. Skutečně to chceš? Skutečně není lepší něco jako digitální zlato? Rozumíte. Co píšete, přátelé? Čau, Kicome. Díky za tvoji tvorbu, motivoval si mě do práce v After Effects přes Bitcoin až po YouTube channel. Super, to mě moc těší. After Effects jsou super. After Effects tvořili 7 let mýho života, mám ten software strašně rád. I když jsem tam padá a jsem tam jako v něčem hroznej, tak ho pořád jako hrozně miluju. Je to skvělá věc. Hrozně mocná. Myslím si, že to, co jsem já dělal v After Effects, není ani 10% toho, co ten software umí. Jo, takže tak. Ahoj, při pokuse poslat Bitcoin přes Lightning na Litecoinovou adresu na Binance pomocou Fixed Float mi platba odešla, ale na burze se nezapísala a ani se mi nevrátila naspäť na peněženku, kde mohla nastat chyba. To nevím, ale některé burzy můžou mít problém s příjmem jako kryptoměn tady z těch služeb. Jo? Tyhle ty služby používejte radši vždycky na to, abyste si to poslali k sobě na peněženku. A já jsem to asi nikdy nepoužil právě tak, že by to jako rovnou odcházelo právě na burzu a vím, že prostě některé burzy to můžou považovat za to, že jste se tam pokusili vyprat nějaký peníze, nevím. Pozor na to, jako tyhle ty věci vždycky k sobě na peněženku a z té peněženky potom dál. Konec konců, když si to změníte na Litecoin, teď jsem si posílal Litecoin a platil jsem tyjo asi něco jako 30 halířů poplatek, neuvěřitelný. A mimochodem, teď jsem nedávno vybíral něco z Coinbase. O víkendu teďka jsem si posílal z Coinbase a poplatek byl 23 korun. Což je určitě daleko lepší než na té Binance, která mě v tomhle tom hrozně štve, kde je těch 50 tisíc satoshi, na to pozor, jo. Výběry z Binance jsou teďka asi za 600 korun. To je nesmysl. Takže pošlete si třeba Litecoinem, nebo si pošlete, někdo na to používá Stellar, pošlete si na Coinbase, směňte zpátky na Bitcoin a cashujte Bitcoin přes Coinbase, je to nejlevnější. Takže, jo, nedočetl jsem donaty, to jsem četl, Kicome si frajer, skvělá videa, super kvalita, děkuju moc. Ahoj Kicome, díky za tvoje video, ať se daří, buď zdrav, prosím, proč mi při odeslání na Trezor generuje pokaždé jinou adresu a neposílá to stále na jednu? Díky, nedělám něco špatně. Ne, to je správně, to není bug, to je feature. Trezor to dělá schválně, aby víc chránil tvoje soukromí. Takhle ti chodí prostě ty jednotlivé platby právě na nové adresy, takže se v tom potom dá, kdyby to někdo analyzoval, tak se mu v tom šťárá daleko hůř, protože jste, prostě ty si to můžeš posílat na stejnou adresu, klidně si na té burze můžeš uložit pořád jako jednu, ale pak když někdo spojí tvoje jméno s tou adresou, tak bude přesně vidět, kolik tam máš, jo. Zatímco když to máš jako dvě na více adresách, tak v tom vznikne vlastně trošku takovej jako chaos pro toho analytika. Zatímco ty to stejně v té peněžence uvidíš, že kdyby pod jedním účtem a ta peněženka to spravuje za tebe, jo. Takže to není to chyba, je to feature. Myslím, že to někdo popisuje v nějakých videích. Na Cardano vidím hlavní problém, že jako VHS nebo DVD nevyhrává nejlepší, ale nejpoužívanější. Reálně kolik lidí programuje v Haskellu. To je skvělá připomínka a k tomu konec konců se dostaneme dneska v rámci té infrastruktury. Protože ta infrastruktura kolem Bitcoinu je samozřejmě největší. A i když některé ty měny o sobě říkají, že jsou lepší, rychlejší, levnější a možná i jsou, tak se to možná zřejmě nikdy nedozvíme, protože ta trakce, co Bitcoin má s tím svým ekosystémem, je tak strašně silná, ten efekt je tak hrozně velký, že dost možná, i kdyby ty věci byly lepší, jakože si myslím mimochodem, že nejsou, ale i kdyby byly lepší, tak nemusí vyhrát, protože je to přesně ten skvělý příklad s tou VHS-kou a Betamaxem. Betamax byl kvalitnější, ale
Kazety na ty VHSky zřejmě byly, myslím, levnější, šířilo se na tom po Evropě prostě německý porno, takže všichni kupovali prostě radši přehrávače na VHSku, vyhrála VHSka. Network efekt, jo, bylo to network efektem, jednoznačně. Slabím muziku tady trošku. Posílám pozdrav z Olomouce. Hele, vidím, že ten Lightning docela jede. Myslím si, že spousta lidí se to díky tomu videu naučila používat, což mě těší. Nemusíte to samozřejmě posílat jenom mě. Můžete samozřejmě najít i jiný místa, kde můžete utratit Lightning, je super. Ten Bitrefill, Bitvoucher, to jsou místa, které to berou. Začíná to přibývat a dneska o Lightningu taky hodně mluvit. Super kanál, jen tak dál, posílá Milan, jo, jsem chtěl říct, Kony to poslal z Olomouce. Hodinkovej kanál, milujeme Prim, 78 korun, kicome díky za inspiraci, nejen v Bitcoinu, ale vůbec o YouTubeové práci, za mě je tvůj kanál opravdu top, děkuju moc. Michal na Tresku, OK, na Tresku, jsou Tresku, OK. Zdravím a zároveň zkouším Lightning Network Mira z Fakulty informatiky. Čau Miro, my jsme se teďka potkali s Mirou na Facebooku. Mira byl můj spolužák na Fakultě informatiky, bydleli jsme na stejných kolejích. Dokonce mi tenkrát ukázal, to byl člověk, který mi ukázal záviše. Představte si, já jsem do svých studií na vysoké škole neznal záviše a Mira z Jižní Moravy, Miro, nepamatuju si, odkud předtím zbyl, ale vím, že byl z Jižní Moravy, mi ukázal záviše. Milan, super kanál. Gordy, děkuju. Donaty pro Kicoma sem, bit.ly/Kicom, přesně tak. Čau Kicome, zdravím z Oxu, díky, jo, z Oxfordu, děkuju moc. To je Koluda, Umpa Lumpa z Jáchymova, to už jsem asi četl. Přátelé, díky, já vím, že se vždycky tady jako tak rozvášním u těch, nebo rozvášním, prostě jako já chci přečíst prostě všechny donaty, protože si samozřejmě vážím vašich peněz, moc děkuju, jo, není to tak, že bych prostě potřeboval tady přečíst každý dolar, ale myslím si, že každý dolar se samozřejmě počítá a já moc děkuju všem, kteří je posíláte. Jurča, 10 dolarů na pivko, ale 50% bráchovi na pivko za odbavení balíku, OK, dám mu nějaký pivku věnuju, jo. Petr, Kicome, díky za všechnu super práci, jen tak dál, děkuju moc. Litecoin poslal digitální stříbro, děkuju. Jondu, neplánuješ nějaký video na stablecoiny? Je to možný, ale určitě to není to v nějaké frontě moc vysoko. Bluechef, 10 euro, čau Kicome, díky za tvoji tvorbu, motivoval si mě o to, jo, to už jsem četl. Takže to je víceméně všechno. Pojďme dál, je to všechno? Jo. Pojďme na další zprávu. Mezi ty ETFka, o tom se tady mluvil moc krát, se přidává Fidelity. Fidelity podala svou další žádanku. Matýsek poslal, tak budu aspoň vědět, kde mám příště začít, u Matýska. Dali taky svou přihlášku na SEC a u toho Fidelity je to samozřejmě zajímavá věc, protože Fidelity je obrovská firma, která spravuje ty asety, ty aktiva asi, myslím, za 2 nebo 3 biliony amerických dolarů, takže to nejsou žádný malý ořezávátka. A tenhle ten článek zajímavý v tom, že tady přímo píše i o tom, že to může být jakože největší pain, to může být pro Grayscale. Vysvětlím. Jo, že pro nás všechny to samozřejmě může být jako dobrý, protože do toho zřejmě přitečou prostě další peníze. Tady vidíte pyramidu, takže jednoznačně peníze Illuminátů, to chceme. A židozednářů. Kdo tedy může v téhleté věci jediný prohrát je Grayscale? A proč Grayscale? Protože, bo ještě než se k tomu dostanu, tak tady píšou, že vlastně Fidelity podalo tu žádost na SEC, na to ETFko, a mimochodem nazvali to jako Vice Origin Bitcoin Trust. Vice Origin znamená něco jako moudrý původ. A říkáte si, proč moudrý původ? A oni v podstatě přeložili Satoshi Nakamoto, tady to borec popisuje na Twitteru, že v tom japonském přepisu, v té katakaně, Satoshi znamená wisdom, jako moudrost, a Nakamoto zase v tom japonském přepisu znamená base, root, nebo základ, kořen, původ. Takže ten fond nazvali moudrý původ, ale je to vlastně jako schovaný Satoshi Nakamoto.
Pokud to schválí, tak to bude samozřejmě jako velká věc, to víme, že ETF bude velká věc a u toho Fidelity je poměrně velká pravděpodobnost, že jim to schválí, protože to je společnost, která má samozřejmě obrovskou legitimitu a že jo, ví, jak se tyhle ETFka podávají, jak se tyhle žádosti podávají, protože nějaký ETFka už mají na jiné věci, na různé dluhopisy, na akcie, na jiný aktiva, čili oni s tím mají zkušenost. A samozřejmě prostě pro ně by to znamenalo, respektive pro SEC to znamená, že když tam přijde přihláška od takovéhle skupiny investorů nebo od takové velké instituce, tak samozřejmě prostě ti lidi ví, jak se prostě podává takováhle žádost, jak to má být vyplněný, nebo to zjednodušuju, ale samozřejmě mají právní tým, který si myslím, že si pohlídá to, že když to podávají, tak jim to jako projde. Teda to my uvidíme, jo. Mimochodem to je jako další věc, která se diskutuje, jestli je to dobře nebo špatně. Já si myslím, že to jako celkově vlastně dotváří do jisté míry ten ekosystém toho Bitcoinu. I to, že na něho jednou bude ETFko. Buď se budeme tvářit jako, že chceme malý anarchistický peníze jenom pro někoho, pro pár vyvolených, anebo chceme prostě jako silný peníze, které aktuálně jsou vnímány i jako investiční aset a pokud ho velké společnosti chtějí obchodovat jako ETFko, tak ať ho mají, protože z mýho pohledu se tam vlije prostě jako další vlastně legitimizace celého toho Bitcoinu. A pro amerického regulátora opět bude daleko jako náročnější říct, jako, že Bitcoin jako zakážou, když už na to prostě Fidelity nebo jiný fond bude mít prostě ETFko. Jo? Tam už prostě není cesty zpátky. No a proč je to pro Grayscale takovej problém, nebo mohl by to být problém? Grayscale si teďka užívá toho, že v podstatě našla takovou díru na trhu, nebo obecně takovou jako díru v tom právu, v tom, že vlastně Grayscale není ETFko, ale funguje to jako ETFko. Oni si vlastně nakupujou k sobě na balance sheet Bitcoin a vy si pak kupujete akcie, které jsou označeny tickerem GBTC, kupujete si vlastně akcie Grayscale, myslím, že to říkám, doufám, že to říkám zhruba správně, ale v podstatě obešli to, aby nemuseli podávat přihlášku na ETFko a vy vlastně kupujete si Bitcoin přes ně jako akcii. Využívá toho spousta firm, která prostě nechce řešit právě to, nechce si projít tím martyriem, co popisuje právě Saylor, jako jak to vyplnit, ty problémy s tím regulovat, prostě si to koupí jako akci, hotovo, jo. Teď jsem četl u nás pana na Twitteru jeden tweet Radovana Vávry, to Radovan Vávra, bývalý šéf komerční banky, to je myslím kamarád pana Pilaře, tak on říkal, že do jedné ze svých společností chtějí kupovat Bitcoin a aby se z toho prostě účetní nezamotala hlava, tak to dělají přesně takhle. Kupujou prostě GBTC, kupujou akcie Grayscale, nebo tam si to je přímo akcie, on je to nějaký podíl, myslím, v tom fondu, ale prostě kupujou to, protože pro ty firmy je to nejjednodušší způsob, jak nakoupit Bitcoin, jo. Jo, je to Radovan Vávra, jo, jo. Radovan Vávra na Twitteru psal, že do jedné ze svých společností kupuje Bitcoin touhletou cestou, kvůli účetnictví, jo. Pokud se schválí ETFko, tak tohle to nemusíte dělat, protože on úplně stejně takhle bude nakupovat ETFko. Co to znamená? Že Grayscale přibude prostě obrovský, prostě imploduje jim tady ten niche market, tady ten trh, který oni ovládají, protože ETFko neexistuje a pro ty firmy je tohle to nejjednodušší cesta. Co se stane, když přijde ETFko, Grayscale má okamžitě prostě obrovskou konkurenci v těch ETFkách. Já si myslím, že to bude jenom krátkodobá hrozba. Tady i píšou, že v podstatě jedna jednoduchá věc je, že Grayscale to skonvertuje taky na ETFko. No jasně, oni uvidí, že to prošlo, možná už mají podanou taky přihlášku, nebo si ji brzo podají, budou mít ETFko taky. Ale už to nebudou mít tak jednoduchý, protože těch ETFek zřejmě bude víc, bude Fidelity, bude Vanek a třeba Grayscale, takže už si budou konkurovat a těch produktů zřejmě bude víc. Jestli je to dobře nebo špatně, to já nechám na posouzení každého z vás. Pro mě je to prostě jako legitimita, to je další legitimizace Bitcoinu. Konec konců už jsou ETFka v Kanadě, tam jsou, pokud vím, i na Bitcoin, i na Ethereum, což, jak říkám, prostě legitimizuje ty věci. Jo. Mimochodem se k tomu tady pomůžu vypnout. Mimochodem tady se k tomu ETFku vyjadřuje opět Scaramucci, jak se ten typek jmenuje jménem, já to vždycky zapomenu, Anthony Scaramucci. Je optimistický, co se týče schválení ETFek v Americe.
s tím, že on si myslí prostě, že to projde, že to projde letos. A to taky kvůli tomu, že tam teďka sedí Gary Gensler. On to tady zmiňuje, já jsem tady zmiňoval taky moc krát. Ale proč tady dneska opět Scaramucciho cituju, je, že já jsem konečně přišel na to, odkud toho týpka znám. Mně to jméno bylo nějaký povědomí a já jsem si říkal, tak jako je to investor, tak jsem to jméno asi už jako kdysi slyšel, ale on dělal šéfa komunikací v Bílém domě za Trumpa. A dělal to asi 10 dní. A já si tu kauzu pamatuju, protože Trump tenkrát měnil ty mluvčí v podstatě každý měsíc nebo každých 10 dní a vždycky se ten člověk neosvědčil, tak ho vyrazil. A Anthony Scaramucci sloužil Trumpovi 10 dní přesně, jako vlastně hlavní mluvčí. A já jsem právě nevěděl, odkud to jméno znamená. Já jsem si říkal, že je mi povědomý, tak už to vím, jo. Tak možná jste si to říkali to sami, tak teď už to všichni víme. Já se dívám, přátelé, jaký máme zpoždění toho mýho signálu k vám. Funguje to všechno? Funguje to? Dívám, jo, asi snad dobrý. Trošku zpoždění to dneska má, ono to poslední dobou ty streamy mývají zpoždění tak 2-3 vteřiny, což je super. Aktuálně si myslím, že to, počkejte, já se tady zkusím, když se teďka přepnu na další, no, když se přepnu sem, jak dlouho to bude trvat. No dobrý, 2-3 vteřiny, super. Sorry, přišel jsem pozdě, co je ETF? Dobrá otázka, Exchange Traded Fund, je to tak, že se vlastně ty můžeš jako investor vystavit tomu aktivu, jako je třeba Bitcoin, bez toho, aby si ho koupil, za tebe ho nakupuje to ten fond, nebo vlastně ta směnárna nebo burza to nakoupí a prodá ti jakoby akcii, nebo chová se to podobně jak akcie, no. A má to i ty výhody akcií pro ty firmy, takže ta výhoda může být u nás, jak jsem mluvil o tom, vždycky chci říct zámku, ale on je to časovej test u nás na Bitcoin není, to znamená, že je tam ta daň 15 nebo dokonce 23%, ať ho držíš, jak dlouho chceš, ale pro spoustu firm bude právě jednodušší koupit ETF-ko v podstatě jako akcii a po 3 letech, nevím, jestli to funguje i pro právnické osoby, ale pro jednotlivé investory to funguje tak, že po 3 letech, i když na tom máš zisk, tak vlastně není daň z příjmu. Doufám, že to říkám správně, neberte mě za slovo, poradte se svým daňovým poradcem, ale pro spoustu lidí to může být výhoda, že nebudou držet Bitcoin a budou si kupovat radši ETF kvůli těm daním. Je to dobře nebo špatně? Já bych vždycky preferoval samozřejmě vždycky držet to podkladový aktivum, ale je to prostě nástroj, který se používá, ty firmy ho chtějí, takže ať ho mají. Jako my jako investoři, to je stejný, jako můžete si koupit ETF na zlato, můžete. A stejně kupuju prostě fyzicky zlato, i když je tam prémium. I když je to dražší, tak si radši koupím fyzicky zlato. ETF se rozdělují na komoditní, akciové, dluhopisové. Jo, takže tohle to zřejmě bude komoditní ETF. Ale nechci tady do toho zabrušovat, abych z toho nemusel vybrušovat, nejsem jako odborník na tyhle investiční artikly, to se poraďte s vaším investičním poradcem, to já samozřejmě nejsem, jo? Jo, když co mi říkáš to správně, to není možný, já něco říkám správně. Nezvýší ETF cenu Bitcoinu, keďže vlastně tak to bude jakoby v Jacku jsou. No ono se spíš spekuluje o tom, že sníží, protože ty to tím ETFkem teoreticky můžeš naředit. My totiž nevíme, když se ty ETFka budou prodávat, budou skutečně to aktivum nakupovat, protože ano, tam je regulace, je tam nějaký dohledový úřad, který bude sledovat, jestli oni to mají nakoupeny, ale historicky my víme, že byly průsery s ETF-kama, že se prodával lidem papír, aniž by ti lidi ve skutečnosti drželi to aktivum. Čili to může mít spíš jako negativní efekt pro Bitcoin, jo. Ale k tomuhle mám taky jako jeden take. U zlata si myslím, že ta cena právě, že ETF-ka můžou do jisté míry právě škodit zlatu, ale u zlata je daleko větší problém si ho obstarat fyzicky, jo. Je to dražší, je tam poměrně jako větší prémium, musí vám ho někdo poslat, musíte ho nějak rozumně skladovat bezpečně, aby vám to někdo neukradl, jo, je to takový jako, zatímco u Bitcoinu, pro jednotlivce, podle mě nemá žádný smysl si vlastně ETF-ko kupovat. Ať si to koupí ty firmy na ty balance sheety, ale ten rozhodovací proces, co budete mít v hlavě, jako koupím si ETF nebo reálný Bitcoin. Protože ve výsledku bude možná daleko jednodušší koupit si reálný Bitcoin.
na Simplecoinu, na Binance, na Coinbase, to je jedno. Ale stáhnete si ho k sobě do hardwareové peněženky a máte ho. A ten nákup lze uskutečnit za 10 minut. A zkuste si za 10 minut koupit nějaký zlato, jo? To bude trošku náročnější. I když jako v těch e-shopech to samozřejmě jde. Ale jo, přenos, uskladnění, prostě tamto ETF-ko z mýho pohledu jak kdyby dává pro ty investory větší smysl. Prostě ten Bitcoin je elektronický, kupte si ho, abyste ho měli, nekupujte si ETF-ko. Ale to ETF-ko nám teoreticky spíš může jako napumpovat tu cenu. Ale vracím se ještě k jedné věci, a to, že se obávám, že to taky může být jako konec bull marketu. Že to bude rozjetý, bude naskakovat retail a ta třešnička na dortu bude, že se jako schválí ETF-ko a dost možná se to tím ETF-kem jako vyšortuje. Že pomocí toho nástroje se to bude třeba shortovat. To se stalo na těch futures, co se otevřeli v Chicagu 17. prosince 2017 a to byl konec, přátelé. To byl prostě market top a od té doby prostě hotovo. Bylo to tím, že se otevřeli zóna futures? Nevíme, ale do té doby skutečně nebylo moc nástrojů, takových jako silných a efektivních, údajně, kterýma se to dalo jako efektivně shortovat. Takže někdo říká, že za to mohlo otevření těch futures. Na druhou stranu ty futures tam přinesly i nějakou rovnováhu, protože vy chcete mít na tom aktivu i možnost to jakoby shortovat, nevím, že to do toho vnese jako jakousi rovnováhu, že se vrátilo možná v tom okamžiku do toho nějaký ratio, akorát to ratio nás teda stálo propad o 84%, jo, nevím. Mažu z Karamučiho a tohle jsme taky probrali. Takže, přátelé, ETF okénko, ale nebude dlouhý. Pamatujete si to video, co jsem vám tady pouštěl s tím Uniswapem, který se mě osobně jako velice líbilo? Tak to video se prodalo jako NFTčko za $500,000, jo. Někdo si koupil od toho umělce, nevím, jestli ten umělec je veřejně známý. Každopádně, já jsem to tady někde viděl a neoznačil jsem si to, za to se omlouvám. Nemůžu to tady najít, to je jedno. Jo, už tady, artist, jo, the artist name, blablabla. Takže my zřejmě neznáme úplně přesně identitu toho člověka, každopádně používá tenhle ten nick. A koupili si to od něho za 310 etherů, co znamená asi $500,000. No. A koupili si přesně jako co? Jakože si koupili to video, to jsme všichni viděli, že jo? To já jsem vám pouštěl, takže my jsme ho viděli a takže můžete být rádi, že jste viděli tento nádherný kus umění za $500,000. Můžeme se bavit o tom, jestli to má tu hodnotu nebo nemá, podle mě samozřejmě ne. Jako sorry, já jsem animátor a tohle to vám někdo jako vytvoří. To, co, jako bylo to pěkný, to jo? Za kolik byste to tak pořídili? Za kolik by vám to udělali? Jako, kdybyste byli známý umělec, tak si myslím, že byste z toho mohli vytřískat tak 300-400 tisíc korun, možná $500,000, nevím, jo, to možná přeháním teďka. Spíš chci jako říct, že to není $500,000, jo, ale já vím, tady jste si koupili ten originál, ten nikdo jiný nemůže mít. Co to přesně jako znamená? Jako, takhle. Mně přijde nejvtipnější, že to ETF-ko vám vlastně nedává nic, jo. To vám, dává vám to práva nějaký, jakože to teďka můžete použít někde, na billboardu, nebo jako to video, ne, nedává, jo. Já to pojímám jako takovej myšlenkový experiment, jo. Tady se pár lidí snaží přesvědčit jiných pár lidí, že když k něčemu dáte digitální podpis, že to má mít úplně jinou cenu. A já s tím prostě jako nesouhlasím, myslím si, že je to tak extrémně přefouknutá bublina, že to svět neviděl, jo. Ale jenom krátky, nechci se tomu tady věnovat, ale byl jsem dotázán tady v té anketě, jestli jsou NFT tokeny bublina, nebo mohou mít smysl. Nebudu to číst celý, zase takovej egáč nejsem. Jsou tam další vlastně, jsme tam čtyři, kteří se na to ptali, takže se podívejte i na jiné názory. Je to tady na kryptonovinkách u Martina Gregora, podívejte se tam. Přečtu jenom kousek svého vyjádření, jo. Pamatujete si mimochodem ještě ten tweet toho Jacka Dorseyho, ten první jeho tweet, který on vydražil a potom poslal těch 50 bitcoinů do Afriky?
tam je jako stejný dotaz ode mě. Co si přesně ten člověk, co si jako koupil, jo, u toho prvního tweetu. Tady to rozebírám. Fakt jenom krátce. Mimochodem už jenom ten tweet je skvělý příklad bizarnosti celého fenoménu NFT. Co přesně si koupil ten člověk, co si od Jacka Dorseyho koupil jeho první tweet? Ten přeci žije na Twitteru, takže si koupil práva na text toho tweetu? Ne, nic takového sebou NFT přece nenese. Tak co si koupil? Lidé tvrdí, že si koupil ten pocit, že onen tweet je skutečně jeho, že si ukojil jakousi fetiš vlastnění. Skvěle, takže s tímto novátorským nastavením myslí si, že Jack Dorsey zítra může koupit hamburger, ale před konzumací ho opět tokenizuje a vydraží jako NFT. A řekněme, že já si to NFT koupím. Co na tom, že hned potom Jack Hamburger sní? Já budu mít skvělej pocit, že hamburger Jacka Dorseyho jsem si přece koupil já. Koupil jsem si přeci ten originál, který mi Jack podepsal. Co na tom, že už ho dávno snědl? Já budu navždy hrdým vlastníkem originálu. Možná se teď smějete, ale logika většiny věcí, která se teď jako NFT prodává, není daleko od toho, co jsem právě popsal. Ano, já si myslím, že je to taková hra. No, udělejte si názor sami. Já takhle to vnímám já. Já absolutně netuším, proč by si někdo koupil video s digitálním podpisem za $500,000. A třeba tomu akorát nerozumím, jo? Pojďme od NFTček. Končím NFT okénko, přátelé. Už se můžete všichni hodit do pohody. Dám si pivko. Myslím, že se NFT špatně používá, ale ve svém základu to má dobrý smysl, podle mě. Tak uvidíme, jo? Počkáme si, až ty use casey přijdou, protože zatím je to prostě nesmysl. Zatím je to věc, která je samozřejmě úplně k hovnu a jenom se na tom spekuluje. Ještě dvě věci k tomu řeknu. NFT se dá skvěle použít na to, když toho člověka chcete skutečně podpořit. On něco udělal, tak já ho chci podpořit jako umělce, tak mu ty peníze teda pošlu za to NFTčko. Což mimochodem můžu i bez toho NFTčka, prostě mu ty peníze pošlu, když se mi to líbí. Já tady dneska něco vykládám a chodím i donaty, jo. A žádný NFTčka na to nevydávám. Takže tak, ale dobře, můžete tím podpořit toho člověka. A druhá věc, dá se s tím NFTčkem spekulovat. To znamená, pokud oni ho koupili a mají teďka ten originál, ať už to znamená cokoliv, tak ho můžou prodat dál. To je druhý use case, to je všechno. Nic jiného tam není. Hezký, a jdeme dál. Dobře, jdeme dál. Přátelé, pojďme se pobavit tedy o té infrastruktuře Bitcoinu. Pojďme se podívat napřed jako na nějakých základních pár pěkných čísel. Mám stále aktivní účet na Glassnode. Jestli si pamatujete, tak já jsem... ten účet na rok stojí asi 7000 korun. Ale já samozřejmě, jako známý skrblík, jsem jim tam napsal, že mám skoro 50 000 odběratelů, tak já jsem 40, myslím. Jestli mi to jako dají zadarmo. A oni mi řekli, že mi to dají na měsíc zadarmo, ale jako furt to funguje, jo. Už je to určitě díl než měsíc, si myslím, a pořád mi to jede, tak je to v pohodě. Takže pořád můžeme jet jako data z Glassnode naštěstí zdarma. Ještě jsme to tenkrát nevybírali peníze tady, protože bych jim to nevybrali, já bych to nezaplatil. Roste počet adres aktivních, tady to vidíte. Tohle je cena Bitcoinu, celá vlastně historie a na tom grafu vidíte, jak roste celkový počet adres. Co to znamená? Že Bitcoin se více používá, respektive více lidí má více Bitcoinu na více adresách. Už tohle je takový pěkný základní údaj o tom, že Bitcoin roste, že ho infrastruktura roste, protože jsou to primárně uživatelé a jejich peněženky. My samozřejmě, respektive adresy, my samozřejmě nevíme, kolik je to uživatelů, protože jde špatně propojovat adresy s uživatelema, ale budeme asi předpokládat, že tak, jak rostou adresy, tak zřejmě rostou i uživatelé. Takže to je první pěkné číslo, první pěkný gráfek. Co tu máme dál? Mineři, respektive tohle je, takhle roste hash rate historicky. Vidíte, že Bitcoinová síť je pořád bezpečnější a bezpečnější, roste zkrátka hash rate, zabezpečení sítě. Já si to tady trošku omezím. Vidíte, že tam pěkný dip po tom, co to jako spadlo někam na ty 3000, tady někde jsem začínal dělat bitcoinový kanál a vždycky využiju té příležitosti, abych to tady vzpomenul samozřejmě. Ne, tady to spadlo, ten hash rate, od té doby zase roste, takže roste zájem o to těžit Bitcoin, těžařů přibývá, respektive přibývá zřejmě výkonnějších mašin a naštěstí dneska je to i tak, že ono, už já jsem teďka dělal, oslovil mě Český rozhlas, Radio Wave a měl jsem tam takovou dobrou diskuzi s člověkem, který se zabývá ekologií o dopadech na životní prostředí a on tam zmiňoval jednu věc a to, že
se prostě jako strašně plýtvá tím hardwarem, že se bere ten hardware a on pak jako už není profitabilní, tak se prostě vyhodí na skládku. A to už se teďka nebude stávat tolik, to je taky dobrá zpráva pro všechny environmentalisty, to se nebude stávat tolik, protože tím, jak to přejde na tu 5 nebo 7 nanometrovou technologii, tak už když přijde nová generace, tak vy to nebudete muset vyhodit, protože to bude stále profitabilní, protože ta nová generace, dřív to bylo tak, že byla o 100%, o 1000% výkonnější a ty mašiny byly k ničemu, takže se to vyhodili. To už se teďka stávat nebude, protože ty nové mašiny budou výkonnější o 5-10% maximálně a ta profitabilita na těch starších strojích tam prostě zůstane. Takže to je velmi jako pozitivní zpráva pro všechny ekology. Stejně tak samozřejmě roste složitost v síti, což souvisí samozřejmě s tím miningem, tak jak roste hash rate, tak roste složitost, ale zatím to rozhodně nevypadá tak, že by byl jako problém se security budgetem, protože jak vidíte, tak jak hash rate, tak složitost roste a přitom, když se podíváte zase na tento graf, tak padá revenue těm minerům, tržby. V bitcoinech samozřejmě. Oni v podstatě po každém půlení, tady to jednoznačně vidíte, ty půlení, tak jim to vždycky spadne a oni už dostávají míň bitcoinů. A i tak se jim to samozřejmě vyplatí, protože roste cena a i když vytěží všichni míň, tak zabezpečení roste a složitost roste. Tím chci říct, že často se straší tím security budgetem a tím, že to bude problém, ale on by ten problém v podstatě teoreticky už měl dávno nastávat, protože se neustále jako zmenšuje ta issuance těch nových bitcoinů a ano, ono to bude čím dál míň, ale jak jsem říkal, v podstatě říkal jsem to u Martina Gregora, buď se musí zvýšit poplatky, nebo se zvýší cena bitcoinu. Cena bitcoinu se zvyšuje, my víme kvůli čemu, kvůli tomu network efektu, kvůli tomu, že čím dál víc lidí ho chce mít, instituce do toho vstupují a tak dále a tak dále, čili ono v podstatě stačí, aby rostla cena. Už to stačí. Nebo poroste cena poplatku a ta roste a tam zase z druhé strany přichází ten tlak, že potřebujeme lidi jako onboardovat na Lightning Network a to se tady děje dneska taky. Takže zatím je všechno v pohodě. Tohle jsou ještě poměrně zajímavé data a to samozřejmě tak, jak odchází ty mince z těch burz. Vidíte, že víceméně od toho koronadumpu se děje jedna věc a to, že neustále jako mizí ty bitcoiny z burz, že to lidi stahujou k sobě. To znamená taky jednu věc, těch mincí, těch bitcoinů na burzách bude míň a míň a míň a to, když budete chtít tam jako přijít zobchodovat, tak prostě tam těch bitcoinů nebude tolik a co se stane? Jednoduchá ekonomická poučka. Cena bitcoinu musí jít nahoru. My samozřejmě nevíme, kolik se toho zobchoduje OTC, ten takzvaně over the counter, to znamená mimo burzy, jakože někde. A OTC znamená přes přepážku, jo, přesně, jako over the counter. Ale je to samozřejmě nějaký jednání, třeba, že jo, ty velké firmy prostě kontaktují přímo těžaře a oni jim prodají prostě rovnou nějaký bitcoiny mimo burzy. To se samozřejmě děje, do toho my nevidíme, ale znamená to další věc, prostě stahují se bitcoiny pryč, jo, takže tak. Tohle je ještě zajímavá věc a to si myslím, že často se lidi ptají, jako jestli ty bitcoiny nebudou nakonec jenom pro bohatý, jo, jestli prostě se nedistribujou, takže je ukořistí ty velryby. Ale podívejte se na tomhletom grafu. Na tomhletom grafu roste počet adres, kde je víc než nula, tak to je vcelku jako logický, ale roste taky počet adres, kde je víc než 0,01. Roste počet adres, kde je víc než 0,1. Teď tady je víceméně poslední, no taky vzrostl počet lidí, co mají aspoň jeden bitcoin. Tady to teďka trošku padá, ale co mě přijde zajímavý, že teď v poslední době poměrně hodně spadlo to číslo, kde je víc než 10 bitcoinů. Stejně tak za poslední dva roky spadlo to množství adres, kde je víc než 100 bitcoinů. A tady v poslední době taky padá ten graf, kde je víc než 1000 bitcoinů a padá i ten graf, kde je víc než 10 000 bitcoinů. Takže si myslím, že dochází k nějaké redistribuci, řekněme těm menším držitelům. Jo? Asi to nebude žádnej, no můžeme se podívat na ty velryby vyloženě. To znamená, tohle jsou adresy, kde se drží víc než 10 000 bitcoinů. A tady vidíte, že ten top byl někdy kolem toho posledního bull marketu. Tady je poměrně velký propad, kdy teda
to asi jako tady kapitulovali, i ty velryby, a od té doby to číslo spíš padá. Takže z mýho pohledu tohle je pozitivní pro nějakou demokratizaci a Bitcoin se dostává prostě k více, řekněme, menším stradatelům, protože počet těch velryb prostě klesá. My samozřejmě nevíme, jestli to neodlili na adresy, že si to jako rozdělili, jo? Ale tak něco z těch dat jako asi vyčíst můžem a prostě na některých prostě klesá, co můžem z toho vyčíst, je, že klesá počet adres, kde je víc než 10 000 bitcoinů. Asi to všichni nedělají z toho spekulativního důvodu, aby ovlivnili zrovna tenhle ten graf, jo? OK. Poplatky. Je strašně důležitá věc, vím, že tam nevidíte, teď to uvidíte. Tak. Trošku víš to dám. Tady vidíte, tohle byl bull market 2017 a to si přátelé velice dobře pamatuju, protože poplatky šly samozřejmě úplně do nesmyslu. Já si sám pamatuju, jak jsem tenkrát chtěl kupovat nějaký ty shitcoiny, že? A přesouval jsem Bitcoin a dal jsem za to třeba jako 800 korun, abych si to poslal z jedné burzy na druhou a říkal jsem si, to je v pohodě, to se mi vrátí, protože to všechno vydělám na těch altcoinech, na těch shitcoinech a některé ty věci šly samozřejmě potom minus 90%, ale aspoň mám tu zkušenost, vím, jaký to bylo, všichni prostě jako do toho rvali prachy, aby prostě hlava nehlava, prostě hlavně to chtěli přesouvat, používalo se to. No a bylo to samozřejmě úlet. A když se podíváte, kde jsme dneska s poplatkama, tak i když jsme v podstatě jako na trojnásobných cenách na Bitcoinu, že jo, dneska Bitcoin za 55 000 aktuálně, jsme trošku dumpli, to vypadá na další konec Bitcoinu, poslední zhasne. I když jsme na trojnásobných cenách v podstatě, tak poplatky jsou v podstatě úplně na pohodu. Já si pořád myslím, že to bude trošku horší, že jako ještě přijde ta pravá mánie retailová, bude to horší, ale jednoznačně tady zafungovala jedna věc a to je integrace Segwitu, která byla vlastně, ta probíhala celý ten rok 17, ale na některých burzách nebyla. Na Coinbase byl Segwit zavedený až snad v roce 18 nebo 19, takže to tomu samozřejmě výrazně pomohlo. Teď tomu snad ještě pomůže Taproot, to by bylo taky skvělý a samozřejmě se víc využívá Lightning, když to je pořád strašně maličký, to si tady pojďme nic jako nenalhávat. Lightning je pořád jako okrajová záležitost jako geeků, co jsme tady jako my a já za to moc děkuju a jsem rád, že to používáte, že jsem, mám takový dobrý pocit, že jsem pár lidí snad skonvertoval jako na ten Lightning a chci to tady v podstatě jako promovat, protože dřív nebo později se bez toho neobejdem a jako my už to máme, rozumíte, zatímco v Ethereu o těch druhých vrstvách se spíš teďka hodně jako mluví, ale reálně moc nasazeny nejsou, tak my jako my skutečně máme a můžete ji používat a na Bitfinex už funguje i posílání přes Lightning Network a my víme, že Kraken Lightning Network chystá jako výběry a přesuny, myslím tento rok, má to být v létě. A to bude game changer, protože jak to bude mít Kraken, tak to budou muset mít nakonec všichni, že jo. Bude to mít nakonec i Coinbase. A pak dostávat jako mince z Coinbase na Binance bude záležitost prostě pár korun a bude to pecka. Jako úplně se to posune někam jinam. A říkám vám, jako ten Jesse, a.k.a. Přemek Forate, počkej, vám ukážu. Už se vám to tady ukazoval, že? Přemek Forate. A jak se ten týpek jmenuje z toho Krakenu? Jesse Powell? Kraken CEO. Jesse Powell, jo. No tak jako... Vydržte. Takže tady toho pána asi znáte, že? Kuchaře, masterchefa a neříkejte mi, že tohle to jako není jeho brácha. I když tady zrovna si teda úplně tak jako podobní nejsou. No. Tohle je Jesse Powell, šéf Krakenu a nedávno vlastně psali, nedávno jsem četl článek, myslím, že bylo i v CoinExpressu, že chystají Lightning Network na Krakenu. A jak říkám, jak to bude mít Kraken, nakonec to budou mít prostě všichni. Takže kromě toho, že nám Jesse Powell určitě připraví něco dobrého na talíř, tak nám připraví i lightningovou
Lightningovou bránu. Tohle ještě pro srovnání mimochodem, a já si myslím, že Ethereum je skutečně jako teďka v té fázi, co byl právě Bitcoin v roce 2017, a přátelé, to nemyslím jako nějaký hate, ale právě bych řekl, že Ethereum je trošku jako obětí svého úspěchu, protože poplatky se jako moc nelepší, vidíte to, kde byly poplatky právě třeba v lednu 2018, tam byly taky v celku jako zvýšeny, ale nebyla to taková katastrofa, ale tím, že prostě to, co dneska všechno jako na Ethereu probíhá, tak to prostě znamená, že to vytlačilo ty poplatky docela vysoko a vidíte, že jako celkově, a vy to tady nevidíte zase, tam zase palicu. A vidíte, že i ta baseline toho, ten spodek, nejenom, že jsou tam jako ty píky extrémní, ale i ten baseline toho spodku jako roste a já si myslím, že myslel jsem kombajne jako co se týče jako hlavně jako poplatku, jo, že no oni tu poplatkovou strukturu samozřejmě vůbec nemají jako teďka vyřešenou, to je prostě tak jak to říkal Vláďa Vencálek, nechci jako to tady nějak hejtit, on říkal, to je failnutý projekt. Tak já si nemyslím, že to je úplně failnutý projekt, ale aktuálně prostě dobrý, mají na tom je decentralizované finance a nemůže to na tom mít, protože poplatky jsou prostě v nesmyslu. Jo? A vidíte, že to jako moc neklesá a to jsme na začátku bull marketu. Tohle bude ještě velký průser, protože jasně, druhý vrstvy, to tady poslouchám pořád od té Ethereum rodinky i třeba na Twitteru, ale nejvíc se spolíhalo na optimism. A optimism měl být v březnu. A sorry, oni v březnu řeknou, nemáme to hotový, bude to za 3 měsíce. No takže, zaprvé je otázka, jestli to bude za 3 měsíce, ale jsou to další 3 měsíce trápení. A ten Uniswap při tom uvedení řekl, že hele, ty nový featurey toho Uniswapu za mě jako uživatelé vlastně jako nejsou nějak jako extra zajímavý. Mě zajímalo, jestli Uniswap pojede na druhé vrstvě na optimismu. A nemůže jít na optimismu, když optimism není hotový. Jo. Tak oni říkají, v květnu, to je špatný. To, jak se nejvíc promoval Uniswap V3 bylo, že bude mít jako druhou vrstvu. Že tam, oni teďka říkají, to má super jako featurey, můžete si určovat range, kam dáte likviditu, budou tam ty týry těch poplatků, směna jedněch stablecoinů za druhý stablecoiny bude levná a tak dále. Dobrý, OK, ale víceméně se to marketovalo hlavně tak, jakože pojedeme na druhé vrstvě. Aktuálně to na žádné vrstvě nemůže druhé jet, když ten optimism není hotový. A jasně, jsou druhé vrstvy další, jako třeba Matic, který se teďka zase přejmenoval na Polygon, takže ty vole, je v tom ještě větší bordel, teda za mě. Ale jako tam není nativně neznám moc lidí, co jako jsou schopni nějak jako super používat Ethereum na druhé vrstvě. Ale to jenom tak jako. Já si myslím, že co se týče Bitcoinu a druhých vrstev, tak jsme na tom jako významně jako líp, no. Mně se líbí, jak na pozadí padá Bitcoin na další trhy. Je to tak? Padáme? No tak je konec, no. Další trhy moc padat nemůžou, protože všechno je zavřený, ne? Ty myslíš jako další kryptoměny asi. OK, pojďme dál. Máme tady nějaký další pěkný čísílka. Viděl jsem, že chvilku nejela hudba, tak snad je to v pohodě. Je tady spousta donatů, přátelé, moc děkuju, za chvilku se k tomu dostanu, asi jak projdem všechny ty čísla, než se dostanu do nějaké druhé fáze tady toho streamu, respektive pořád budu mluvit o té infrastruktuře, ale než projdem jenom ty čísla, jo. Takže ano, aktuálně bolest na poplatcích. Pokud máte Ethereum a používáte DeFi, doporučuji většinu těch směn a přesunu dělat o víkendu. Já jsem teďka prodával Ethereum a bylo to poměrně zalevno o víkendu, protože poplatky jsou spadený. Dneska byly něco jako 82, něco takového. A strefa. Bylo to v pohodě. Nedal jsem za to moc peněz a bylo to poměrně rychle. O víkendu je to v klidu. O víkendu je to docela v pohodě. V týdnu je to katastrofa. No a když už jsme tady na těch čísílkách, tak se ještě podíváme asi na Nupl. Znáte ten indikátor, na který všichni koukají. Ano, nedostali jsme se, přátelé, nahoru nad do té euforické fáze. Mimochodem Martin Gregor teďka říkal, že na Grayscale budou nastavit i alerty, takže si lidi budou moct nastavit přímo, že jim přijde e-mail, když se to dostane na 0,75, což je ta nebezpečná zóna. Tam dost možná lidi potom budou prodávat už ve strachu. Nevím, já si myslím, že jsme ještě, jako, že máme před sebou ještě poměrně dost jako bull marketu,
Když se na to podíváme teďka, si trošku tady jako zazumujeme tuhle tu konkrétní oblast, tak vidíte, že se to teď tou korekcí trošku ochladilo, takže za mě jako dobrý. Myslím si, že nám to dává prostě prostor pro další růst tím, že se prostě ty bull markety schladí. Je to, jako za mě jsou to prostě naprosto běžný korekce. Bitcoin za 55 tisíc, můžeme se vůbec jako bavit o nějaké korekci. Bitcoin za 55 tisíc byl poprvé třeba tak před měsícem, před třema týdnama. Já si myslím, že je úplně v pohodě. Další pěkný čísílka, který se právě týkají Lightningu. Tyhle procenta jsou myslím za posledních 30 dnů, to znamená aktuálně máme počet uzlů nějakých přes 18 tisíc. Za poslední měsíce to zvedlo 8%, roste počet kanálů, roste kapacita. Tohle je zajímavé číslo, protože řeknete si kapacita, jako je tam jenom 1160 bitcoinů, to je poměrně málo. No jako je, a na druhou stranu ono už je to jako 65 milionů dolarů. A to je kapacita na těch kanálech a to jako úplně málo není. Jo. Takže jako hlavně důležité je, že to roste, podíváme se ještě na grafy. Uzly s aktivníma kanálama je 10 tisíc, nových uzlů za posledních 24 hodin 47, to jsou jistě někteří moji fanoušci. Nových kanálů 339, ty čísla jsou pořád jako relativně malý, já si myslím, že Lightning je pořád hodně na začátku, nechci ho tady úplně vynášet do nebes, ale ukážu vám pár zajímavých jako aplikací a myslím si, že v okamžiku, když se do toho pustí ještě ty burzy a některé společnosti, o kterých tady budu mluvit, tak si myslím, že Lightning půjde jako to the moon, já tomu jako velice fandím. Tady ještě nějaký čísla, tady vidíte počet uzlů, tak jak roste za poslední asi 3 roky, takže čísla jsou to pořád malý, ale roste to, počet kanálů roste. A co je hrozně zajímavé, je právě ta network capacity, ta kapacita té lightningové sítě. Na to je tady super graf, který je na bloku, jestli si pamatuje, tak pro blok pracuje Larry Čermák. A oni na to tady mají pěkný graf, já ho zkusím dostat tak, abyste ho tam viděli správně. To nahoře, ta modrá, je kapacita Lightningu, která v Satoshis, jakože vlastně měřená v Bitcoinu. A vidíte, že tam to jako radikálně narostlo někdy během roku 19, nevím, jestli prostě ta Bitcoinová komunita tady jako na tom tak fest pracovala. Pak se to během toho trošku jako zhouplo, aktuálně jsme teda na all time high, co se týče kapacity Bitcoinové i na Lightningu. A ta čára pod tím, vidíte, že připomíná ten aktuální bull run, ono je to totiž ta dolarová hodnota, která je zavřená na těch lightningových kanálech. A to je věc, kterou jsem si uvědomil teprve nedávno, že i když vám víceméně zůstane počet satoshis zamčený na lightningu, počet satoshi nebo jako bitcoinů, ale roste cena bitcoinu, tak vlastně roste ta dolarová kapacita, jo? Protože všichni počítáme ve fiatu, v korunách, v dolaru. Když jdete kupovat ke mně v e-shopu, tak vám to taky účtuju v korunách a přepočítáváme potom do satoshis. A to se vlastně zvedlo za posledního půl roku třeba jako pětinásobně ta kapacita. To znamená bez toho, podívejte se, já jsem si kdysi přes jednu službu, abych tam měl takzvanou inbound liquidity, aby na mě šla nějaká likvidita, právě jako likvidita v tom kanálu, tak jsem si na Bitrefillu koupil přímo službu, dal jsem za to asi 500 a oni na mě poslali v přepočtu asi 10 000 korun, abych měl v tom kanálu. A já jsem si říkal, jo, tak to je asi v pohodě, pak jsem přišel ještě na nějakou jinou službu, takže tam mi poslala druhý kanál, taky asi za 200 nebo něco takového. A za půl roku, nebo kdy jsem to dělal, někdy v říjnu, v listopadu, nějak takhle, a za toho půl roku, co to mám, tak se mi vlastně zvedla ta kapacita tak, že dneska na mě směřuje třeba jako v té likviditě třeba jako 50 tisíc korun, jo. Takže není problém u mě udělat velkou objednávku, klidně prostě za 10-20 tisíc, protože na mě směřuje vlastně hodně jako té dolarové likvidity, i když v Satoshis to bylo poměrně málo. A s tou rostoucí cenou Bitcoinu, my nebudeme asi ani nutně muset jako zvyšovat ty Satoshi v těch kanálech, protože to vlastně samo vzroste díky té ceně. A to je super, jo? To mi vlastně jako donedávna nedošlo. Takže to je docela pecička. To říkají mladí, že? No a tady vám chci ukázat jednu strašně zajímavou věc a to je ten Jack Myers, se jmenuje ten týpek, asi kaz nemůžu vzpomenout. Ježíš, ten on... Jack Myers, jo? A ten, já už jsem to tady jednou ukazoval, ale
Jo, já jsem boomer, já se omlouvám. Já jsem strašný boomer. Já za sebe dělám boomer, já nejsem takový boomer. Teď jsem zjistil, že je hrozně cool slovo woke. Teď jsou všichni woke. Byli jsme dneska s bráchou běhat a jsem říkal, hej, co to je teďka, jsou všichni woke. No to je jako, že jsi jako takovej uvědoměnej, že jsi jako probudil. Já jsem taky asi, jsem woke? Jste vy woke? Jsme všichni dost woke, aby jsme mohli pokračovat? Ach jo. Pecička, topstrof, přesně. A tady to zastavím. Ne, že jsou woke, jako dvojitý V-O-K-E, jakože jsou jako probuzení, jakože jsou něco jak Omadesala, všem musím připomnout samozřejmě Omudesalu, že jo, matku přírodu ze Stargateu, že jo. Tam měla takový ty hlody, jako když plamen svíčky hoří, tak jídlo už je dávno na stole. To je takový klasický woke citát, že jo, ze Stargateu. Je to woke, kluci, co to tam píšete? Nesmějte se mi, nebo z vás udělám svoje Jaffy. OK, dost bylo humoru. Co to píšete, co to dělá ten Jack tady? Takže, pojďme se na to podívat. Yo, I got strike on my phone. I'm sitting here in Chicago, Illinois, in the United States. This is Mr. Felton. It's a strike engineer. He's in Europe. Takže, asi chápete, on sedí v Chicagu, Illinois, naproti němu sedí tam přes Skype připojený týpek, který sedí v Evropě. Mají ten strike, to je ta služba Jacka Mallerse, která využívá Lightning. A dívejte se, jak to funguje. I want to send Mr. Felton $10. He obviously wants to receive the money as euros. Chce poslat $10, ale on na druhém konci to chce přijmout jako eura. So, we're gonna do it over strike. I'm gonna hit pay. We're gonna pay Mr. Felton $10 for changing the world. These US dollars are going to magically zip over the ocean, over the Lightning Network, and arrive as euros in Europe in real time. Takže pomocí Lightningu mu se změnili dolary, na Satoshis proběhly po Lightningu a týpkovi v Evropě se rovnou změnili na eura. A celý na to, na celou tu věc používá Lightning. Less than a second and at no fee. We now have the power to send any amount of money at any time, at any place, at no cost. To darmo. I thought Bitcoin and Lightning networks didn't work. Haters. Hi, I'm sorry. Hoši. Ten se s tím nesere. Já si myslel, že Bitcoin a Lightning nefungujou. Že jo, to byla taková jako zpráva pro haters. Tohle je strašně zajímavá věc, protože Chicago se nevysloduje Chicago, takže Chicago, sorry, tak jako já nejsem úplně tak woke, abych četl všechno správně. No. Tak, strike, strašně zajímavá věc. Už jsem to tady, myslím, jednou ukazoval. Zase si zapneme muzičku. Když jsem to tady naposledy ukazoval, tak to bylo hodně podobný video. On má jednou udělal takový slušnější, aby tam všechny nevyfakoval. Přesně tak. Aby si byl woke, musíš ukazovat fakera. No, on má právě ještě jednu slušnější verzi, která proletěla těma kryptomédiama a tam jako nebyl takovej vulgární, řekněme. Ale mě strašně zajímá, co tady z té věci bude. Tohle je vydaný někdy v lednu, kdy tu službu tak postupně jako začali nasazovat ve Spojených státech a ona má být brzo dostupná v Evropě. Věřte mi, že je to něco, na co jako se hodně těším a jsem zvědavý na to, jak to bude fungovat, protože to skutečně, myslím, během léta má být přístupný u nás v Evropě. Otázka je, jestli v České republice, protože proto primárně pracuje s eurama, takže možná je to něco, čeho se primárně dočkají spíš naši slovenští bratři, protože používají euro. Nevím, jestli to bude prostě umět i koruny. Možná to není ani tak důležitý, uvidíme. Každopádně, tady je k tomu webovka, můžete se podívat, to jednoduše to vygooglíte jako službu, která se jmenuje Strike. Vidíte, že to je jako poměrně fakt jako jednoduchý rozhraní, kde prostě naboucháte nějaký svoje údaje, nabijete si tam peníze z karty nebo z účtu. No a pak je posíláte komukoliv na světě vlastně jako přes Lightning, jo. A respektive
že jo, to můžete dneska říct i o Revolutu, ale tady by to právě skutečně celé mělo fungovat na tom Lightningu s tím, že to rovnou umí platit i Lightningové faktury, jo? To znamená, vy prostě naskenujete nějakou službu, já myslím, že tady přímo vidíte, že oni spolupracují vlastně s tou hrou Light Knight, Bitrefill, dalšíma prostě službama a přímo z té peněženky nahrajete si tam prostě dolary, ale pak platíte jako Lightningové faktury. A to je přesně to, co mě jako zajímá. Co se týče KYC, nevím, jestli je tam řešená KYC, respektive jestli to chce jako občanku. Nenašel, to je poměrně jako mladá služba, která jako bude, myslím, že nějakým způsobem aktivní ve Spojených státech teďka. A jsem na to zvědavý, až to dojde do Evropy, jako jestli to teda skutečně bude chtít nebo nebude chtít jako KYC, nebo jestli to bude nabít třeba bez toho. Většina těch služeb, bohužel, když pracuje s normálníma penězma, tak KYC musí splňovat, protože jsou na to zákony prostě, jo. Respektive, tam jsou nějaký, že jo, tam jsou nějaký thresholdy, do kterých když se vejdete, tak na ten threshold je nějakých jako 1000 euro, že jo. A pokud se vejdete do 1000 euro, tak by to tam být nemuselo a často ty apky to chcou jako automaticky, takže uvidíme, jak to bude s KYCčkem. Takže tak, na to se moc těším, doufám, že to tady bude brzo. Tady vidíte, že oni mají přímo jako napsaný, že Strike je aktuálně přístupný jenom ve Spojených státech. Jo. Nebo dostupný, tak dostupný. Strašně moc jako článku jsem o tom Strikeu našel, jsem se přímo věnoval hodně tomu, protože mě to zajímalo a tady je i článek o tom, že prostě chcou do toho jít globálně, chtějí přidat jako víc fiat měn, stablecoiny a tak dále. Je to společnost, která se jmenuje původně ZEP a tady ten Strike je jejich služba a aktuálně oni navazují i nějaký poměrně velký spolupráce. Jo. Budou mít podporu pro euro, libru, švýcarský frank a následovat bude australský a kanadský dolar. A už mají nějakou spolupráci s Bitrexem. Jo, já mám pocit, jestli ten Bitrex nemá už taky nasazenou Lightning Network. Nebo je to Bitfinex? Je to Bitfinex nebo Bitrex? No, to není tak důležitý. Každopádně, jako ten týpek docela jede a docela mu hodně fandím. Ano, on vlastně umožní přijímat i obchodníkům dolary přes Lightning. To znamená, úplně jako obchází tu standardní infrastrukturu a bude schopen vlastně doručovat dolary těm jednotlivým obchodníkům přes ten Lightning, tak jak to ukazuje v tom videu. Tady vidíte, že byl i na nějaké Lightning konferenci, takže na takovou věc bych se docela rád podíval možná někdy na takovou konferenci. Tady přímo jako že ty Lightning uzly budou komunikovat vlastně jako v dolaru. Zajímavý. Nevím přesně, jak tohle to bude fungovat. Těším se, až si to budu moct jako sám osahat. Další článek na tohleto, jo. Jo, že on chce celkově, a to je podle mě strašně důležitý, že chce vylepšit tu celkovou uživatelskou zkušenost s Lightningem. Ta je pořád... to je pořád jako velký problém všech těch služeb, že... I ty peněženky jsou pořád jako z mýho pohledu, ta uživatelská přívětivost prostě není úplně jako super. Jo. Já jsem strašně ráda, že vzniká spoustu i grantů na to, aby ty věci vypadaly líp a zrovna ta jeho apka vypadá jako velice jednoduše. Prostě spousta těch peněženek je taková, že vy nevíte, jako teď si to mám uložit nějak CD, tohleto, je potřeba to podle mě jako výrazně zjednodušit a já jsem strašně rád, když se kolem toho právě jako namotávají tihleti lidi, kteří jsou schopní kolem toho vystavit jako komerční řešení. Protože vždycky, když kolem toho vystavíte komerční řešení, tak znamená, že na to nakonec máte nějaký peníze a jste schopni ty věci jako udělat prostě jako líp. Jo, jako z jednoduchého důvodu, prostě najmete na to inženýry, dobrý jako UX designéry toho uživatelského rozhraní. Tady píše, obchází současnou infrastrukturu a zároveň to používá dolary, není to další oxymoron. Já myslím, že ne, tedy tak jako my jako primárně všichni na světě používají dolary a pokud chceš tyhle ty věci jako přibližovat lidem, tak ve výsledku prostě musíš jako je onboardovat z toho, co oni používají. A to je prostě americký dolar a fiat měny, to prostě nejde obejít. Přece já rád používám ten příměr Andrease Antonopoulose, který jednou řekl, že
Vždycky je to tak, že když se mění ta infrastruktura, tak chvilku ta nová musí jít na té staré. Typický příklad je ten internet, že jo, prostě to, jak pípal ten modem. A co dělal ten modem? To byl modulátor, demodulátor. On vlastně musel ten internet zaspívat po té audiolince, protože to byly audiolinky. A on vlastně musel modulovat ten digitální signál do té analogové linky. A v podstatě tam hrála jakási melodie, která nesla tu informaci. Aby následně došlo k tomu switchi, kdy dneska všechny ty linky jsou digitální a je to v podstatě internet a potom se přenáší digitalizovaný hlas. Ale předtím to bylo opačně. Předtím to byla prostě vlastně hlásná trouba po drátě s analogovým signálem a po něm jsme přenášeli ten internet. A všechny ty lidi, co používali ten internet, ti operátoři nesnášeli, protože jim zahlcovali ty linky. Něco takového se děje s kryptoměnama. Prostě nejde ignorovat to, že dneska to je stejné, jak kdybych chtěl po lidech, aby měl bych cenu v e-shopu jenom v Satoshi. Jako spousta lidí přečte, dneska si zhruba dokáže představit, kolik je to peněz, ale primárně v e-shopu samozřejmě to musíš mít cenu v korunách. Lidi potřebují vědět, kolik to stojí, že jo. Takže, a pak se to až přepočítává. Jo. A mám dneska, jako hodně lidí teďka začalo kupovat třeba přes Lightning, a tam už je to tak, že se používá Lightning a já si Lightning nechávám, jo. Ale cenu jim pořád ukazuju v korunách a vlastně celý účetnictví se vede v korunách v e-shopu. Protože něco na ten berňák musíš donést. A doneseš jim to tam v korunách vypořádaný. Nebo respektive vyúčtovaný. Vypořádaný na pozadí je to v Satoshis. A takhle je to vlastně i účetně v pořádku. To je jako mimochodem jediná možná cesta. No. Pak se údajně přesto během koronaviru se využívala ta služba, používali ho prej ty obchody s kanabisem, jakože s hulením, takže to je super use case. Proč ne? Hele, když jim to fungovalo. A tady na to vlastně trošku navážu, nebo to je zase jako celé té infrastruktuře bitcoinové, že on teda má jako nějaký partnerství s Vizou, nevíme přesně, nebo víme, Visa má nějaký jako programy, který funduje ze svých peněz tyhle ty startupy. A teď právě zase může přijít jako znovu ta otázka. Má takovýhle člověk jako potřebu se spřáhnout tady s tím zlem Visa Mastercard? Hele, oni to několik let ignorovali, bojovali s tím a teď už s tím nebojujou. Teď už jako úplně změnili tu rétoriku a říkají, dobře, oni prostě ví, že s tím nemůžou vyhrát, že se s tím musí spojit. Je to ten Gandhiho klasický. Napřed tě ignorují, pak se ti smějí, pak s tebou bojují a pak jsi vyhrál. A pomaličku se dostáváme do fáze, kdy možná ty governmenty, možná ty vlády s tím trošku pořád bojují, ale tyhle ty velké firmy jako Visa, Mastercard už ten boj v podstatě nevzdávají, ale v podstatě ví, že se s tím musí spojit, jinak to prohrajou. Takže mám dneska Jacku Mallersovi za zlý, že se spřáhnul s Vizou? Ne. Využil ten grant, který Visa na to dává. A hele, to je právě jako spousta věcí takových jako diskutabilních. Jako je dobře, že máme nějakou Binance kartu, ze kterou můžu zaplatit v obchodě. Všechno má jakýsi svoje, řekněme, trade-offy, ale můžu dneska já v Lidlu platit bitcoinem? Ne. Chtěl bych tam platit bitcoinem on-chain? Ne, protože by to stálo kolik? 200-300, aby to rychle prošlo té paní na kase? To je samozřejmě nereálný. Čili počkáme, než v Lidlu bude lightningový terminál, to si chvilku počkáme. Čili pokud chceme platit kryptoměnama, tak můžem s použitím tady těch karet. A to nemá být žádný promo Binance, jsou jiný karty, je Coinbase, je, já nevím, Monolith, je, já nevím co, Virex, je spousta těch možností, jak tím platit. A já bych chtěl říct, že si myslím, že do jisté míry tohle to vytváří jako další vrstvy tomu Bitcoinu. Ať se vám to líbí nebo ne, jo. Druhá vrstva Bitcoinu jednoznačně je Lightning, ten je řekněme v nějakých jako svým zárodku nebo na začátku a do jisté míry tady ta Visa i Mastercard můžou suplovat jakousi druhou vrstvu, institucionální, jasně, rozumím tomu, ale já můžu mít prostě na Binance uložený Bitcoin a chodit a platit tady tou kartou, proč ne? Je to jakýsi škálovací řešení, silně centralisticky, rozumím tomu, ale jsme ve fázi, kdy, jak jsem říkal, se střídá, jedna ta infrastruktura střídá druhou. A my s tou novou infrastrukturou ještě budeme fungovat na těch jejich zařízeních, na těch jejich terminálech. A ať chcete nebo ne, tak v těch obchodech žádný jiný terminály než Visa a Mastercardu prostě nejsou.
a chcete tam platit kryptem, můžete s použitím tady těch karet. Prostě si tam nahrajete něco, máte zhodnocený Bitcoin, Litecoin, podle toho, co tam jde uložit, a pak s tím prostě zaplatíte jako v obchodě, jo. Konec konců, jako je to jedna z mála možností, jak myslím platit třeba jako Etherem, protože ten, jako, ten neberou samozřejmě vůbec nikde, že jo. Prostě ten ethos toho těch, teď, ten narrativ, moje oblíbené slovo, je, že jako části té Ethereum komunity, že ETH is money, Ethereum jsou peníze. No to je super, akorát tím nejde nikde platit, jo. Takže prostě jako ten Bitcoin s tím Bitcoinem, aspoň prostě na spoustě službách, Bitrefill i Lightningem, Alza, u mě v e-shopu, těch míst přibývá vlastně všude mimochodem, kde je GoPay brána, a to zase souvisí s tou infrastrukturou. Prostě Bitcoin se těší tomu, že ta jeho infrastruktura je zdaleka absolutně největší, protože i náš platební operátor nebo brána, ta největší v České republice GoPay, má platby Bitcoinem integrovaný. Takže každý obchodník na internetu, kdo používá GoPay, tak tam jste si možná všimli, že někam přijdete, tyjo, platba Bitcoinem. No jasně, protože používají GoPay, nebo používají DePay, nebo používají cokoliv jiného. A zase, ten škarohlícký pohled může být. Jasně, ale oni to mění do fiatu. No a co? To je jako to jejich problém. Oni se připravují o to, že můžou držet nejtvrdší peníze lidstva. Oni se o to připravují. Já se o to třeba nepřipravuju. Já to mám v e-shopu vyřešený přes ty brány, takže si to nechávám. Ale ta infrastruktura je zdaleka největší. A jako, zkuste se někde zeptat, jestli můžete zaplatit Cardanem. Zkuste se někde zeptat, jestli můžete zaplatit Ethereum. Nelze. Takových míst je, to jsou jako jednotky na světě. No, takže tak. Na zdraví Bitcoinu. Bitcoin se těší tomu, že kolem něho prostě vzniká ta trakce celého toho ekosystému je neuvěřitelná. Prostě každý, kdo bude dělat nějakou bránu, službu, směnárnu, tak tam vždycky bude Bitcoin. Jo? Znáte snad nějakou kryptoměnovou směnárnu, kde není Bitcoin? Kromě Uniswapu teda, no? Což je mimochodem jako si myslím jako jeden z problémů právě. Jako můžete si tam, to jsem tam vidím a ježijou se mě z toho chlupy, že přece na Uniswapu si můžete změnit, že můžete používat VBTC v Rev Bitcoin. Tak to jste se v tom okamžiku připravili ale o celou bezpečnost Bitcoinu, protože VBTC funguje tak, že je zaparkovaný u nějaké centrální autority. U té firmy, která to jako zařizuje. Jo. Tam jsou v podstatě na těch adresách zaparkovány Bitcoiny a proti tomu je vydaný ten VBTC ERC20 token. Takže vy máte ERC20 token, který běhá to po té Ethereové síti. Jaký ten token má cenu? On má zhruba tu stejnou cenu, co Bitcoin. Co se stane, když vykradou tu autoritu, která to schraňuje? Co se stane s tou VBTC? Nula. V tom okamžiku. Nula. Všechny nula. Pokud je někdo vybere, tak to znamená, že samozřejmě ten ERC20 token má v tu chvíli nulovou hodnotu. Protože není za co vyměnit. Protože vy nemůžete potom přijít tady k těm vrapovačům a říct, dejte mi ten Bitcoin. Oni říkají, nemáme, nás vykradli. Aha, tak jo, tak já mám, ale to je super, já mám ten ERC20 token. Jo, kámo, ten ti bude úplně k hovnu. Ten samozřejmě v tom okamžiku nemá žádnou dolarovou hodnotu. Jo, to prostě. Takže tak, pozor na to. V okamžiku, kdy jdete na Ethereum z VBTC, tak nemáte Bitcoin. Máte Bitcoin v jakýmsi podivným alobalu, jo? A vevnitř je vzduch. Ten váš Bitcoin sedí u té autority. Pozor na to. Mám pocit, že sem tam to někdo jako interpretuje úplně špatně. Úplně tak, jak to prostě nefunguje. V okamžiku, kdy vyberou tu... Mimochodem to samé je REN. U RENu, a to ten token sám držím. U RENu sice tam není ta centrální autorita, tam to funguje trošku jinak, ale ti blázni pořád mají zaparkovaný, pokud vím, všechny ty Bitcoiny zaprvé na jedné adrese a za druhé stačí tam, myslím, 3 signatáři z 5. Je tam multisig, který to odemče a vykradou to. A už je to poměrně velký honeypot, který má dneska, to už bude možná pár miliard, teď jako kecám, teď fakt jako nevím, ale jako moc se to od toho neliší. To decentralizované řešení není dotažený. Takže zase máte ERC20 token na Ethereum, v okamžiku, kdy ten REN někdo vybere, tu adresu, nula. Zero. Jo, pozor na to. Já třeba bych svůj Bitcoin nikdy nevzal a nepoužíval ho jako ve smart kontraktu na Ethereové síti, protože pokud bude děravej, tyjo, ne, opravdu ne. Takže můj Bitcoin rozhodně jako neopustí Bitcoinovou síť. Pokud nepoje na Lightning,
A tam se taky můžeme bavit o tom, jak je Lightning teďka bezpečný. Je to v experimentální fázi. Takže jenom s menšíma prostředkama. Jo, jako rozhodně nikomu neradím, aby měl na Lightningové peněžence 50 tisíc. Ne. Jo? Na Lightningové peněžence má být tolik, kolik si vezmete v pátek do hospody. Co piju za pivko? Zmiňoval jsem zelený klenot, tady ten, co se vydává vždycky na ty speciální akce, to znamená na zelený čtvrtek na svatýho Patrika. Zdravím do klenotu a děkuju moc. Jo, ale víte co? Já nečtu vůbec ty donaty a ještě tady mám teda spoustu před sebou, ale to asi stihnem. To asi všechno stihnem. Jo, dobrý. Přečtu donaty. Vezmu to od spodu, snad to najdu ještě. Ježišmarja, kdo to byl? Ježišmarja, tam toho je. Ani byl Jurča. Jo, už to vím. Matýsek, byl to Matýsek. $5, hodl, přesně tak. Acmik, Hanáci, Hanákům, moc děkuju. Bullseye zházení sekerou, dobře. $5, dobrá práce, jen tak dál. Bullseye, házení sekerů, to vypadá i na kanál, na YouTube. Házení sekerů, mrkněte na to, přátelé. Filip Helikar, nějaký to stříbro na pivko, děkuju, Litecoin přišel. Milan 987, super tvorba, co říkáš na Mana Decentraland, celkem pumpuje, má to budoucnost. Decentraland, zajímavá věc, podle mě to je věc, která vůbec nemusí být na blockchainu. Ty virtuální světy můžou být jednou zajímavý, já jsem akorát nikdy jako nepochopil, proč tyhle ty věci mají být jako na Ethereovém blockchainu. Jo, prostě to může vznikat jako úplně samostatná hra, můžete tam mít vnitřní ekonomiku, můžete si tam prodávat. Prostě pokud, jaký má smysl, že je to decentralizovaný? To má stejně svoje vývojáře. Pokud to půjde do háje, tak to je do háje. Jo, ten vývoj nikdo nenastartuje dál, jakože by se toho komunita chytla a pokračovala. Come on, ty vole, come on, ne. Takže pumpovat klidně může, samozřejmě, ty pozemky se tam prodávají, dá se na to spekulovat, znám spoustu lidí, co tam kupovali a pak prodávali pozemek jako za krásné peníze. Další forma spekulace, pokud někdo chce, proč ne, za mě spíš ne, ale pumpovat to zřejmě bude, ale pokud to teďka pumpovalo, tak to má zřejmě tu pumpu zase za sebou, ale je to jeden z projektů, který jako přežil ten bear market, takže proč ne, ale já nevím, ty virtuální světy. Teď někdo dával taky v Ethereum komunitě na Facebooku, jakože super, že tam jako probíhá živej koncert a v Decentralandu, že takhle se budou lidi bavit, nebudou, ne, to nikdy nic nenahradí. To, že jdete na koncert, koupíte si tam pivko do kelímku a žducháte tam do sebe, má nějakou atmosféru, která nikdy jako nebude nahrazená tím, že budeme sedět v nějakých brýlích a dívat se na to ve virtuální realitě. Nebo možná až v nějaké vzdálené budoucnosti a spíš jako nějaká zábava, jako že tam půjdu jako for fun, ale jinak je to pro mě asi jak jít jako do kina na 3D film. Prostě za půl hodiny je všem z toho blbě a nakonec jsou ve 3Dčku jenom animáky pro děcka. Já si skutečně nemyslím, že budoucnost je taková, že budeme žít ve virtuálním světě. Spousta lidí třeba má ráda tyhle ty věci, jako věci, pro část lidí třeba, jo, pro velký introverty, ale většina lidí, ježišmarja, lidi jsou všichni nabroušení, že chcou jít do hospody na pivo. Všem to strašně chybí, že jo, prostě dát si pivko a dát si panáka, dát si burger v hospodě, když už všechny jebe sedět doma na clubhousech a jasně, Byl to dobrý zástupný způsob, jak si pokecat. Já taky sem tam chodím do kryptohospody u nás na Discordu a je to super, ale to, že se ti lidi setkají live, je nenahraditelný. Jo. Ano, prostě ty konference, které jsou online, všechny stojí za hovno. To je takový, jako sedíte doma u webkamery. Možná pro někoho, jo, pro nějaký případy, ale nemyslím si, že v tom by jako byla nějaká super budoucnost lidstva. Nemyslím si. Borci, co hrajou Fifu na PlayStationu, sem tam si jdou začutat i ven. Já teda spíš hraju Fifu na PlayStationu, to je pravda. OK. KTM není lepší překlad, pochází z moudrosti. Přesně tak, Satoshi Nakamoto, ano tak. Němec, plánuješ robit video na stavbu a prácu s Bitcoin Note? Ano, jednou to tady bude. Jo, jako ten Bitcoin Note je poměrně jednoduchý, nebo na to by mohlo vzniknout video
relativně brzo, nebo někdy, ale pak tyjo, Lightning, to je bolestivý, protože já nemůžu vysvětovat něco, čemu sám pořádně nerozumím. Mě s tím dost pomáhali kluci z Discordu a musel by se na to ještě líp jako připravit, protože Lightning je, to je taková králičí nora v králičí noře. Jenny nebo Janý, super kanál, děkuju, šéf, Daríske, posílám pusinku. Daríske? Já nevím, co je Daríske, OK. Vlastimil, proskrblíka, děkuju. Bobek posílám vďaka video o Lightningu, dík za tvorbu, děkuju. Jondu, vysvětlil bys prosím, jak v praxi používat CoinJoin? Můžu s nějakým videu, teď na to tady asi úplně jako není prostor, já jsem to použil snad jednou, že jsem si to chtěl vyzkoušet, sám to vlastně nepoužívám, takže a možná bych měl, ale není to něco, co bych měl nastudovaný, já nejsem schopen to tady teďka vysvětlit, takže možná jednou ve videu, jo. A myslím, že na to nějaký videa budou, ale na internetu. Jirka, něco na pivo, děkuju. Luďa Olbert, sobotu na flat, jo. Na flat, Lujo. Příště zvu já nebo ty. Uvidíme se v sobotu každopádně. Další. Lightning fan, máš spočítané, jestli se ti Lightning uzel už zaplatil? A jo, to už se zaplatil. Jirka, ahoj, co si myslíš o propustnosti Bitcoinu za 7 transakcí pro celý svět? Můžeme se do toho budoucnu vejít? Když by polovina lidí na světě měla Bitcoin, každý by mohl cirka jednu transakci za 16 let. Jednoduchá odpověď, Lightning Network. Dneska to tady řešíme, že jo? Bez toho se samozřejmě nepohnem. Nebo takhle, Bitcoin by mohl fungovat jako store value, jako to přesouvání toho zlata. To v celku funguje už teďka. To je v pohodě. Pokud toho mají být globální peníze, tak na základní vrstvě to fungovat nemůže jednoznačně. Takže druhý vrstvy. A jak říkám, nemusí to jednak Lightning a do té doby se zřejmě povezem i na nějakých těch službách. Vím, že se mnou hardcore bitcoineři asi nebudou právě souhlasit, když tady zmiňují nějakou Visu a Mastercard. Já to nechci přímo jako hejtovat tyhle té firmy, protože oni tady jsou to platební operátoři a my nemůžeme dělat, že jako neexistují. A oni teďka tomu jdou naproti. Budou oni schopni to nějak začlenit do své infrastruktury? Super, tak jako proč si to nevzít? Oni stejně v podstatě vytváří prostředí, ve kterém jednou budou irrelevantní, jo? Ale ví, že do té doby, pokud mají přežít, tak musí pracovat s kryptoměnama. Takže za mě ty další vrstvy, a já říkám, a vím, že to do jisté míry ode mě může být kontroverzní, ale do jisté míry, ale jsem ochoten připustit, že další vrstvy pro Bitcoin, aspoň na přechodnou dobu, bude Visa, Mastercard, PayPal, nebo třeba Revolut. Revolut už je druhá vrstva, že jo, prostě. Lidi si tam taky posílají kryptoměny, i když ho jako nevlastní. A my musíme říkat, ne, stáhněte si to k sobě, ale jako jakási druhá vrstva to v podstatě funguje. Jo. Riko, no tak nazdar, ty se ma nepamätáš. Riko, takhle asi úplně ne, no. Sorry, Jamie Check, díky, co jsme za tvá videa, změnil si nám život, děkuju moc, to mě moc těší. Odvárka je Satoshi, change my mind. Je to možný? Je to možný. Samozřejmě Satoshi jsem já, to je jasný. Filip, 20 korun, děkuju. Jakub Filip posílá 49, Pipík taky posílá, Daniel posílá, děkuji. Matěj, ahoj, musím zdanit i tento donate, alebo je to považované za dar. Případně, ak prepošlem všechny krypto z mojho na otcov Coinbase, můžem to uhrát na to, že to byl dar. To bych určitě neskoušel takhle uhrávat za dolar donate ke mně. Myslím si, že zdaňovat nemusíš, protože to jsou, tam je nějaký threshold. A já hrozně nerad se k těm daním vyjadřuju, protože když tady řeknu něco špatně, tak si mě pak někdo bude dobírat, takže prosím konzultujte s daňovým poradcem, ale skutečně bych neřešil jako donate dolar na nějakým kanálu. To prostě skutečně nikdo řešit si myslím nebude, jo, doufám. Mach poslal 320 korun, děkuju. Istrem, dneska skvělé přirovnání. Nevím který, ale samozřejmě všechny moje přirovnání jsou skvělé, takže děkuju. Jaroslav Prášil, chybí mi ječmínek, pizza, pohoda a fiesta, kicome, díky, si mašina. Děkuju. Je to tak, mě už to taky samozřejmě nebudem žít ve virtuálních světech, protože si budem chtít prostě dát pivko v hospodě a piv... Ječmínek za mě teda jako obsluha lidský katastrofální, ale pivko samozřejmě výborný, ale jednu dobu tam byla fakt strašná jako banda, co se týče jako číšníků, katastrofální. Já dneska hodně jako fandím třeba panu Burgerovi, protože to je jako jeden z nejlepších burgerů, co jsem kdy měl. Fakt, jestli můžete, zajděte v Prostějově do pana Burgera, aktuálně funguje jenom okno a objednávky. Není to placená spolupráce, máme strašně rád, jsou skvělí. Jsou to mladí lidi, kteří prostě to dělají fakt tím srdíčkem, rozumíte? Odvárka posílá,
679. Děkuju. Pojďme dál. Dám si pivko. Ježišmarja, co jsem udělal? Já jsem něco zvrtal, přátelé, to není dobrý. Jo, ne, dobrý. Každopádně, přátelé, nezapomeňte štosovat saty. Už se tady zase řeší darování, osvobození od daně. To je přesně něco, co já nechci řešit. Mimochodem, jsou už na to jako... jsou na to super videa teďka, už je jich spousta. Martin Gregor dělal u sebe na Zaujalo, má rozhovory s jedním daňařem od nás a s jedním daňařem na Slovensku. Binance má seminář na daně, jo? Takže mi nepište, jestli udělám video na daně, neudělám, už je to pokrytý. A za druhé, je to prostě téma, do kterého já vlastně nemám moc co kecat, já jsem rád, že to tady nějak s bráchou jako dáme a s Mátí, že to dáme nějak dohromady. A pro ten berňák, snažíme se to dělat tak všechno, aby to bylo v pohodě, abych prostě neměl průser, protože jak jsem říkal, já to skutečně jako musím mít v pořádku, protože já jsem na internetu, je na mě vidět, takže jako já si nedovolím samozřejmě mít žádný průser, ale nechci radit nikomu dalšímu, nechtějte to po mně, jo, prostě nasekám tady nějaký keci, průsery, konzultujte to s někým, kdo tomu rozumí, já tomu vlastně nerozumím, jo, pojďme dál. Takže ano, zmiňoval jsem tady tu vizu. A chtěl jsem říct, že oni do toho už jako perou. Visa Crypto Solutions, oni skutečně jako tomu půjdou naproti. A já prostě, můžeme si o tom myslet, co chceme, ale úplně bych jako zase to nehejtil. Jo? Buďme rádi, že změnili úplně ten přístup a dneska je to o tom, že ano, krypto je tady, my se ho nezbavíme, chceme s váma na tom spolupracovat. Takže za mě je to spíš pozitivní zpráva, než negativní. Jo? Určitě. PayPal, to samý. Nehejtujme to. Prostě je to nějaká druhá vrstva. Aspoň dočasná. Dívejte se, jakou věnovali třeba tady. Takový pěkný web mají s obrázkama. Jo. Mince, toto všecko, grafíky. A pro spoustu lidí to prostě bude způsob, jak si poprvé koupit Bitcoin na PayPalu, aby následně zjistili, že ho tam držet nechtějí, protože ho tam nemají, ale poprvé se vystaví vůbec jako té investici do toho, budu zjistit, že je to volatilní a tak dále. Prostě já znám spoustu lidí, kteří začínali na Revolutu a pak pochopili, že to tam mít nemají, ale už jenom, že ta zkušenost byla taková jednoduchá a vstoupili do toho, tak ty to jako přesvědčilo o tom, jako že hej, já jsem to teďka tady 3 měsíce držel na Revolutu, vyzkoušel jsem si, že je to volatilní, jak to, jako jo, rozumím tomu a teď chci ten pravý Bitcoin. Takže a zase, je to něco, co prostě tvoří celý ten ekosystém, celou tu infrastrukturu kolem Bitcoinu. Ať chcete nebo ne, je to tak. Tady to vidíte i v hospodářkách o tom psali. Mastercard, Tesla, BlackRock, Bitcoin nabírá rychlost. To jsou zase, vlastně celá ta infrastruktura těma věcma roste. Nejenom tím Mastercardem, ale třeba i to, že do toho jde ten BlackRock, jo. Vypadá to jako lavina ke kryptoměnám, se minulý týden jasně přihlásila Mastercard, mezinárodní kartová asociace, z jejíž pomocí na západě platí 100 miliony klientů. Podporu používání digitálních mincí zesiluje průkopnický platební systém PayPal. On byl sice původně průkopnický, ale aktuálně je to dost jako, no už je to jako stará záležitost. Jako některé ty věci, co jsou na PayPalu, kdybyste viděli některé ty backendy, co jsou tam, to je jako katastrofa, ale jako dobrý. I jeho konkurenti. Živo je také ve světě investic. Největší světový správce majetku BlackRock, který drží pod palcem kolem 8 bilionů, ne, to není překlep dolarů. 8 bilionů dolarů, to je úplně neuvěřitelné číslo. BlackRock třeba spravuje ty aktiva pro Fed, pro americkou centrální banku. A ti chtějí, jako ti budou kupovat Bitcoin, jo, prostě to je jako... Proto mluvím celkově o té infrastruktuře, protože to nejsou jenom... to není jenom Lightning, to nejsou jenom těžaři, to nejsou jenom uživatelé, to nejsou jenom Bitcoin maty, to jsou prostě i tyhle ty investiční společnosti, i tyhle ty jako řekněme původní payment procesoři, jako je PayPal, i to vlastně jako dotváří do jisté míry celý ten ekosystém Bitcoinu. Další naček crunchy, že jo, prostě taky. Bitcoin na cestě do mainstreamu, zavede ho Mastercard a starosta Miami chce, aby se s ním mohli platit daně i mzdy. To nevím, jestli jsem zmiňoval v nějakým Coinespressu, ale ten jejich starosta, to je dobrý blázen, on skutečně chce, aby se
aby lidi měli možnost v Miami platit daně v Bitcoinu a chce vyplácet mzdy jako těm zaměstnancům města. To znamená, oni si sami budou moct jako určit, jestli to chtějí vyplácet částečně v Bitcoinu. A takových lidí samozřejmě bude přibývat. Jo? Je to trošku jako magor, řekněme, z toho pohledu těch normálních lidí. Ale představte si, já jsem si říkal, prostě představte si, kdybych teoreticky byl třeba starosta nebo tajemník nebo měl takovej vliv tady na Prostějovskou radnici a protlačil tam, pojďme vzít 1% peněz, co máme k dispozici v Prostějově, tam za to se stejně kupují tady takový píčoviny. Kdybyste sem tam nahlídli v Prostějově do toho inventáře, co se nakupuje, oni nakupují třeba do inventáře nějaký umělecký díla, tam už jenom chybí, aby začínají nakupovat NFTčka, jo. Prostě to je banda úředníků, rozumí všemu jako koza petrželi, a hrajou tam samozřejmě nějakou malou dom, protože koupí prostě nějaký úplně sračkový obrazy, který se stejně založí jenom někam do nějakého archivu. Takže si představte, že já tam přijdu, úplnej magor, a řeknu, pojďme koupit spekulativně tady pro město jeden bitcoin, jo? Pro to město je to jak prd, 1 200 000 nebo 1 300 000, to v tom rozpočtu skoro nepoznáte, to je tak jako nějaký vynášení odpadku za půl roku nebo něco takového. Dobrý, tak to pojďme koupit. Teď bychom to koupili, teď by to narostlo jako 5x na hodnotě, mě by okamžitě zvolili jako dalšího starostu. Nebo by se samozřejmě stalo to, co se stát může, že tam nastoupíte, koupíte to, ten trh se zřítí a všichni budou říkat, to byl úplnej dement, on to prostě ovat na tu, do těch městských treasuries, jako nakoupí bitcoin a to se zřítilo o 80%. Jo. Takže samozřejmě, že tohle to může čekat i starostu jako Miami. To je jako je otázka, jak se tohle to bude jako vyvíjet, ale jako odvážný krok to samozřejmě je, jo. To samozřejmě, že by to tak jednoduše neprošlo, jako starosta nemůže přijít a říct prostě jako koupíme bitcoin, jo, to prostě rada, zastupitelstvo, bla bla bla, takže to by jako rozhodně neprošlo, ale já bych za to loboval. Volte mě. Já nekandiduju, ale třeba jednou budu. Třeba celý tenhle ten kanál je jenom jedna obrovská volební kampaň za několik let tady v Prostějově. Myslím si, že spíš ne teda. Ale nikdy neříkej nikdy. Mimochodem jedna zajímavá věc. Tohle je stránka MicroStrategy, kde jsou různé rozhovory s Michaelem Saylorem, pak je tady ten jeho playbook, ten Bitcoin for Corporations, jo, a tak dále a tak dále. Ale proč to tady ukazuju? On kdysi koupil, on to říká v nějakým tým podcastu, on kdysi koupil doménu Hope. Když napíšete, jsem si vzpomněl na toho, tak jsem ten idiot. Když napíšete Hope.com, tak vás to dostane právě na tuhletu stránku MicroStrategy. A Hope, jak jistě všichni víte, je naděje. A říká to ten Revolta s tím Hope Trust? Je to ono? Říká Hope. On říká možná něco jiného. No tak přátelé, odhalili jste mě, ano. Celý bitcoinový kanál vznikl kvůli tomu, abych mohl být prostě ve starosta. Ne, souhlasím s celku s tím, co říká Pepa Tětek. Psal to v nějakém komentáři, že politika dost jako lidi umí změnit, že tam přichází trošku jiní, než potom odcházejí. A buď je to semelé, nebo jim to pokřiví páteř. Takže za mě asi ne, no. Když jsem byl s kamarádem, jsem byl členem jedné politické strany, mimochodem konzervativní strany, jo, a to byl takovej, my jsme tady měli místní buňku a chtěli jsme jako pracovat na té městské politice nějak, byli jsme v té buňce 3 a nikdy jsme nikam nekandidovali a pak jsme to rozpustili, protože nikdo nic samozřejmě nedělal, my jsme se vždycky jednou za měsíc sešli, dali jsme si pivko, nic jsme nevyřešili a šli jsme dom, takže, ale byl jsem členem politické strany, no. Dneska bych asi členem takové strany mimochodem nebyl, jo, ani nevím, proč jsem jako, to bylo někdy kolem vysoké školy, takže jsem měl všelijaký názory, takže jsem byl člen konzervativní strany, dneska bych byl asi spíš jako liberál, nevím, to je jedno, pojďme do toho netahat, ano, byla to skvělá záminka na pivko, přesně tak, prostě jsme se potkali na pivko. Hele, máme půl hodiny a myslím si, že to tak akorát jako vyjde, doufám všechno. Další věc, co se mi ještě hodně líbí, nebo na co jsem tady jako viděl, to zrušil. OpenNode, což je taky payment operátor, jako platební brána v podstatě, která umí pracovat s Bitcoinem a Lightningem, tak oni sdílnuli na Twitteru, že zase je to takový announcement of an announcement, jo, jako ohlášení o nějakým budoucím ohlášení.
s tím, že mají nějakou spolupráci a že jim přišlo, že moc lidí na to jako nereagovalo a s tím, že potom napsali, že to chtějí trošku jako asi jako vypumpovat to očekávání a oni nemají žádný token, jo, to není žádný jako shitcoin. To je prostě jako společnost, která se zabývá tím, že vám dodá hotové řešení, na co na to podíváme. A mají nějakou spolupráci s veřejně obchodovanou společností a zatím neřekli, kdo to je. Můj tip je, že by to mohl být Square, což by bylo super, kdyby spolupracovali se Squarem a znamenalo by to, že Square by těm svým obchodníkům, kterým on doručuje ty platební brány, protože jsem to tady několikrát zmiňoval, když jste ve Spojených státech a je tam nějaký menší obchodník, tak často mývá platební řešení, ten takzvaný point of sale, to POS zařízení, mývá od Squareu. Přijdete, dáte si nějaký latéčko někde, oni vám, no teď je v trendu flat white, že tak si dáte flat white, protože jste woke a jde si flat white a oni na vás tak otočí ten terminál, tam dáte ještě dýško a to bývá od Squareu. Velmi často je to od Squareu. A já si myslím, teoreticky, a třeba zase se trefím, už jsem tady pár udělal takových callů, že ten OpenNote by dost možná mohl spolupracovat se Squarem a mohl by tam právě nabídnout platbu Lightningem. Pokud to není spolupráce se Squarem, tak si dřív nebo později stejně myslím, že na těch terminálech Squareu ten Lightning bude dřív nebo později, protože Jack Dorsey, to je společnost Jacka Dorseyho a to je jako nejviditelnější podporovatel Bitcoinu, možná, no, také nejviditelnější Sailor, ale za mě to jako pořád zůstává Dorsey, to je takový jako, to je největší borec, to je můj miláček, no. Přesně tak, avokádovej toast, flat white, a pustíte si, Eňa už asi moc nefrčí pro woke lidi, že co poslouchají woke lidi? Co by tak mohli poslouchat woke lidi? Jaký máš názor na VeChain? Mám vlastně doteďka a jako tak, jak je větší názoru na všechny altcoiny aktuálně, myslím si, že to nemá moc jako budoucnost, nebo takhle. Zase v bull marketu půjde nahoru všechno a to bude ten okamžik, kdy se těchto věcí budu jako zbavovat, prodávat to. Myslím si, že to nemá budoucnost. Čau. VeChain není pro woke lidi. Ale já jenom provoukuju. Přesně tak poslouchaj podcasty. A počkej, co by tak ještě mohli dělat? Poslouchat podcasty, ty blatečku. Jo, ale samozřejmě woke lidi často mají prostě v těch kavárnách vždycky mají takovou tu čepici, i když je tam horko jak prase, že jo? Horko jak svině. Hej, sorry, a to jsem teďka viděl, ten podcast Standy a Bena Kristovao. A ten Ben Kristovao celou dobu, co tam seděl u toho Standy, měl čepici a kapucu. Proč? Ale asi je woke, jako jo, ale jako tam je docela teplo, jo, a i tady je teplo pod tady tou, a to je jenom blbá letka, jo, ale tam je ti docela, tam je vám jako v celku teplo, jako já teďka mám na sobě jenom tady tu košili, je mi tady docela teplo, že bych tady jako seděl celou dobu v čepici, já vím, že je to styl, to je styl, když seš woke, no, dobrý, už přestávám říkat, dneska jsem byl s bráchou a on mě říká, ty vole, ty seš hroznej, ty si vždycky, ty jsi jak malý děcko, ty objevíš nějaký slovo a pak ho prostě opakuješ jak dement pořád dokola. A já jsem říkal, tento narrativ slyším poprvé v životě. OK, možná ani nebylo vtipný, ale tak já nikdy nevím, jestli se smějete nebo ne, že já vás nevidím, no. To není moc woke. Když byl kicomu Standy, tak mu nebylo horko z letky. Hele, já nevím, jestli tam tenkrát bylo horko z úplně jiných věcí. Tam bylo horko z toho, že jsme se tam úplně strašně zlili teda, no. Ježišmarja, no to jedno. Takže, OpenNote. Ano, přátelé, pokud třeba zvažujete zavedení Bitcoinu a Lightningu a nechce se vám řešit vlastní uzel, tak je to takový jako řešení poměrně jednoduchý, protože vy to můžete nasadit do těch platform, do WooCommerce, do Magenta, Shopify a ten zbytek, no tady jsou ještě jako, že to je MyNote, ale to je spolupráce jako s tím uzlem, čili WooCommerce, MyNote, Shopify. Vy nemusíte řešit žádnej svůj uzel, nemusíte se vlastně o nic starat, jenom si na OpenNote založíte účet a oni vám vlastně zprostředkují tu bránu a vy si ji nasadíte do toho svého e-shopu. Jo. Je to možná jedna z nejjednodušších cest. Co je problém, nebo musí tam být nějaký trade-off, že? 1% z plateb.
platíte open note 1%. Říkáte si, 1% je dost, přátelé, není. To, jako, to je fakt málo. Já mám nasazený v e-shopu Stripe na platby kartou a tam jsou, myslím, 2% a ještě nějaký base fee, který si teda nepálí, jo. To base fee je něco jako 9 korun, nebo něco takového. To znamená, z každé platby, kterou u mě v e-shopu uděláte, když jde kartou, a to je 90% plateb, tak rovnou Stripe 9 korun bez ptaní a 2% z toho, z té objednávky, jo. Tak to je. A to je, na to je Bitcoin, že jo? Na to je Bitcoin a Lightning. Když platíte u mě Bitcoinem, Lightningem, jakýmakoliv kryptoměnama, tak dostanu všechno. A to je jediný okamžik, to je mimochodem jediný vlastně ten způsob platby, jak já dostanu vlastně z toho celou tu platbu. Proto jsou taky kryptoměny tak super, že jo? Protože Stripe poplatky, PayPal ještě větší poplatky, PayPal je děsnej, jako přemýšlel jsem, že ho dám pryč, ale pár lidí tím platí a to tam chci zase jako nabídnout, spousta lidí to má založený, tak tím prostě může zaplatit a jsou tam docela jako šílený poplatky, no. A i když tady chodí třeba na streamu, tak na streamu jsou pro mě taky nejlepší samozřejmě jako krypto donaty, protože to si můžu nechat celý, jo. A jak říkám, tady u toho OpenNode nemusíte se o nic starat, ale je tam tím pádem to 1%, jo? Prostě jim necháváte 1%. A je to vcelku fair, protože neřešíte uzel, neřešíte žádnou infrastrukturu, to prostě funguje, jo? Je to, it just works. Prostě si to pořídíte, máte nasazený Bitcoin a Lightning. To se dostávám zase k tomu Jackovi a Squareu, protože Square má svou ještě takovou podfirmu, která se jmenuje Square Crypto a ta právě docela hodně buší právě do Lightningu a obecně jako do Bitcoinu, ale ten Lightning podporují hodně a proto je samozřejmě Jack Dorsey můj největší miláček. A Jack Dorsey je takový docela woke člověk, že? Teď má dobrou tu... To měl nějaký video, zase se řešilo, že tam měl čas z Moskvy, ale byly to Satoshi verzi proti Bitcoinu. Ale počkej, Jack Dorsey, on má ten aktuální jeho výzor je jako hodně woke. My remarks will be brief, so we can move to your question. Držte. And discussion. In our discussion today, some of you might bring up specific tweets or examples, and I'll probably. No, teď no, já jsem vám chtěl jen ukázat, ale jakože takhle nějak si představuji jako woke člověka, no. A tohle je hustý, protože on tady, co se tam řešilo? Oni všichni řešili, že jako proč má tady vzadu moskevský čas, jako co to je za nesmysl? A tady ta věc, co má na pozadí, je ukazatel ceny Bitcoinu, myslím, že se to jmenuje Block Clock, můžete si to najít, pokud něco takového chcete, je to poměrně drahá sranda, víte, že já něco takového chystám, ale menší, řekněme levnější, digitální, tohle to má, myslím, 2, 3, 4, 5, 6, 7, jako takových těch e-ink, toho digitálního inkoustu, tak to má ty displeje a umí to zobrazovat aktuální cenu Bitcoinu a taky to ukazuje, kolik satoshi je aktuálně $1. A zrovna to ukazovalo nějakých jako 18.52 nebo 19.52 a všichni řešili, proč tam má ten moskevský čas, ale byli to satoshi vůči dolaru. A mimochodem tady on, myslím, jako vypovídá SEC, no nějaké americké autoritě, nějakému úřadu, a teď nevím kterému, to bych senátní komisi, vypovídá o něčem a v pozadí si schválně jako, nebo schválně, prostě tam má ten block clock. Já vám ten block clock zkusím najít. Block clock. Jo, tady nějaká jeho původní verze. Buy now, ale jo, teď mají... Jo, tady, jmenuje se to teďka, se to jmenuje Block Clock Mini, dělá to CoinKite. Tady, já vám hodím link, kdyby to někoho zajímalo. Přihlaste se do chatu, jak přihlaste se. Vám to tady nemůžu hodit, co se děje?
vydržte. To bude chvilička. Proč se to děje? Tady vám to hodím. Tady by to mělo už fungovat. Jo, dobrý. A jinak píšete, že si počkáte na Kitsom Clock, jo. Děláme na tom, už je to ve fázi, kdy je to navržený a teď se posílali kdyby design na výrobu těch hliníkových částí. Oni teď vyrobí prototyp z hliníku. Já ho dostanu, pak vám ho tady ukážu, asi uvidíme. A pak bychom to mohli začít vyrábět, no ale to víte co, to není jako plně věc jako návrh novýho trička a i to mě trvá docela dlouho, vím, a to je, že jo, co, který to tričko teďka řešíme vlastně pořád, já jsem vám to říkal, jo, tak tam se vyrábí taký prototyp, ale bude to snad jako brzo, takže můžete mrknout tady na ten Block Clock, stojí $399, to znamená něco jako takových 9-10 tisíc, to já budu mít levnější. Jako já nechci nic slibovat, ale myslím si, že to bude něco kolem, kolik jsem říkal, myslím, že to se chceme dostat někam kolem 2000, něco takového, 2,5, 1500, no spíš, řekněme, že to bude kolem 2000, jo, ještě nevím, nevím, kolik budou stát materiály, kolik budou stát obaly, takže berte to hodně s rezervou. Kdo nemá hluboko do kapsy, může kupovat tady už Block Clock, který, no mrkněte na to, přišlo mi to jako zajímavý. Můžu já to připnout tady? Mi to uteče mi to. Aha, nemůžu. Můžu tady? Připnout. Výborný. Tak. K tomu Square, jo. Square Crypto je hlavně skvělý v tom, že oni mají několik programů a grantů, kdy se tomu Bitcoinu jako skutečně aktivně snaží pomoct. A mají spoustu zajímavých jako programů a tam je jako vidět od toho Dorseyho, že to je něco, na čemu jako skutečně hodně záleží. Vypovídá o tom i to, že prostě ve své kuchyni zřejmě, pokud to byla jeho kuchyně, řekl bych, že jo, když vypovídá před senátem, tak pořád vlastně řeší, kolik je satoshi proti dolaru. Píše mi tady Kuba Hricou, že to tam mám dát taky. Tak jo, tak pokud to zvládnem naprogramovat, jakože já určitě ne, ale to by nemusel být takový problém, jestli nějaký feed, který to dodává. A přepočet by vlastně nemusel být takový problém. Jasně, to se dá udělat jednoduchou nějakou kalkulací. Dobrý, Square Crypto. Prostě Square má svou divizi, která se jako skutečně snaží jako právě dávat granty, dělat projekty. Jedna z těch věcí je, že tam mají nějakou knížku, mají tam iniciativu za čistou energii. Vydali, to už jsem tady zmiňoval, ten Lightning Development Kit, vlastně sadu pro vývojáře těch lightningových aplikací, tak jim vydali přímo jako Development Kit, jo? Aby to, prostě takovou, jako řekněme, knihovnu věcí, kterou už naprogramovali a je to hotový. Takže chtějí podpořit ten vývoj tím, že prostě udělali už tady tuhle tu sadu, stejně tak mají Bitcoin Development Kit a mají Bitcoin Design Community. Čili, když jsem si to tady rozklikl všechno, tak mimochodem podpořit třeba i BTC Pay Server. To je věc, kterou já právě používám v e-shopu pro příjem těch plateb. To je taky jako z jejich grantů. Takže oni ty, nebo The Eye of Satoshi, což je zase watchtower řešení, kdyby věž, která hlídá vlastně aktivitu na Lightningu, protože tam je nějaký jako konkrétní problém, který já přesně jako nejsem schopen vám vysvětlit, kdy ten watchtower musí jak kdyby sledovat, jestli nikdo nepodvádí. To jsem to hodně zjednodušil. A na tohle se jako zaměřujou. A to je zase součástí celého toho bitcoinového ekosystému, celé té infrastruktury. To je právě jako něco, proč ten Bitcoin má takovou obrovskou trakci a má ten největší jako network efekt. Tady těma věcma. Prostě přidejte se k někomu, kdo skutečně má sílu něco měnit a to je právě třeba jako Jack Dorsey, který má obrovský vliv samozřejmě, už jenom tím třeba kolik má peněz a jak to investuje, že to dává do těch grantů. A připomínám přátelé, že on je jako, on to možná neřekl, ale je to jednoznačně maximalista. A to, že jako vydá svůj tweet, který prodá jako NFTčko, myslím, že z něho nedělá jako DeFi fanouška moc. Myslím si, že ani NFT fanouška. Myslím si, že to jednoznačně prokázal tím, když to potom všechno vyměnil do toho Bitcoinu. Jo. Z těch projektů
Ten Lightning Development Kit samozřejmě jako velká věc, když právě s Lightningem děláte, nechcete se vám jako programovat všechno from scratch, tak prostě najdete na to jejich LDKčko. Stejně tak oni se snaží dostat nějakou designovou komunitu, a řekněme k sobě, nebo jim nabídnout i nějaký právě taky jako grant na to, aby vznikaly lepší uživatelský rozhraní, protože spousta těch voletek doteďka nemá moc pěkný uživatelský rozhraní. Jo, třeba teď jsem viděl docela kritiku na Exodus voletku. Tam bych chtěl teda říct, že tam byl dlouho tam byl problém, že tam nešli nastavovat poplatky. Teď už tam poplatky nastavovat jdou, když odesíláte, ale Exodus je právě pro mě jedna z věcí. Jo, on to psal Mario Havel a vlastně s tím do jisté míry souhlasím. Pozor na Exodus, ono nemá otevřený kód, to není open source řešení, takže pokud chcete open source řešení, tak neberte Exodus. Já Exodus mám tam málo peněz, takže já to neřeším, jo. Prostě pro mě je důležitý mít moje Satoshi na hardwareové voletce, na Trezoru, jo, nebo Ledgeru. Ale, takže úplně jako neřeším, že to není open source, ale z pohledu toho Bitcoinového to není úplně jako čistý, řekněme. Takže full disclosure, ano, mám Exodus, ale mám tam strašně málo peněz a je to takovej doplněk, ale tam prostě já cením, jak to vypadá. Ten Exodus má nádherný rozhraní, jo. A tohle je prostě něco, na čem ten Square chce pracovat taky a budou podporovat právě i vlastně jako tu design komunitu, aby to prostě vypadalo pěkně. Jo. To třeba některé ty věci v tom DeFi světě, jako je třeba Uniswap, tak jako Uniswap je super, jako vizuálně. Jednoduchý, celku přehledný, i když teďka o víkendu jsem to používal taky, mimochodem jsem, kromě toho, že jsem prodal Ethereum, tak jsem stopil asi půlku svojí pozice v Rary. Prodával jsem půlku Rary, protože měl jsem tak jako pocit, že ten NFT hype tady pořád je, ale myslím, že jsme tak zhruba na jeho vrcholu, že v létě byla velká bublina kolem DeFi a když se podíváte na ty grafy proti Bitcoinu hlavně, tak to uvidíte. Jo, že všechny ty DeFi projekty pumpovaly i právě na grafu s Bitcoinem. Teď jako pořád je tady nějaký jako DeFi trend, ale prostě proti Bitcoinu už to je třeba na jiných hodnotách a já si myslím, že ten pík proti těm bitcoinovým hodnotám u těch NFTček, nevím jestli je teďka, to nikdy nevíte, ale já jsem si říkal, OK, prostě nebuď chamtivej, možná to Rary udělá raketu, protože prostě do toho budou další blázni cpat peníze, ale já jsem si půlku vybral, půlku jsem stáhl do Bitcoinu. No a dělal jsem to na Uniswapu, protože jinde to udělat nejde a byl to jako docela hell, protože mi to dvakrát neprošlo, failnulo to, jednou jsem dokonce zaplatil i zbytečně jako poplatky, protože to neprolezlo a jako dobrý, je to docela pěkný, ale ten uživatelská zkušenost ještě nebyla taková, jako bych si představoval, protože zase na těch centrálních burzách se vám tohle to jako nestane. Prostě na tom, fakt by to jako failnulo a nasral jsem se, protože jsem přišel na těch šílených poplacích, jako nebyla to raketa, proto jsem to taky dělal o víkendu, jo, ale prostě uživatelská zkušenost je prostě jako důležitá. Takže ano, Rarina Gate.io, ale to nepoužívám tyhle ty věci, jo, víš co. Takže jenom zase full disclosure, abyste věděli, prodal jsem zhruba, myslím, že to bylo nějakých 45% svojí pozice v Rarible. A ten zbytek Rary si už asi jako nechám a nebudu moc odprodávat a počkám si jenom, jestli to bude, buď to bude úplně do háje, dobrý, já jsem z toho vytáhl nějaký profit, a nebo to bude úplně nesmyslná pumpa, protože blázni jako Mark Cuban to budou kupovat. Pojďme to ještě, přátelé, rychle dojet. Čili ano, LDKčko zmiňoval jsem, design community zmiňoval jsem. Ještě jedna strašně důležitá věc. V rámci toho Square Crypto Grantu, ten Square Grant dostali i kluci v Brains v Praze. Oni vyvíjí ten Stratum V2 protokol. Já jsem ve zkratce, on to popisoval tady zhruba před rokem, Pavel Moravec. A jde tam hlavně o to, že tohle to jako nabídne daleko větší, bere to nějakou sílu těžebním půlům a vrací to tu sílu rozhodovací minerům přímo. Teď je to víceméně tak, že půl konstruuje i blok a mineři mu jenom hledají hash, takže teoreticky jako jim, když se nebude ten blok líbit, tak oni se můžou odpojit, ale Stratum V2 potom funguje tak, že ho konstruuje, ten blok konstruuje přímo těžař.
A to je poměrně jako, to se všechno táhne, je to samozřejmě složitý, Bitcoin je v tomhle tom poměrně jako, jako zdlouhavej. Myslím, že Stratum V2 se začíná teprve nějak nasazovat, nebo je to nějaká beta verze, ale chtěl jsem říct, že oni vlastně tenkrát, myslím, že už je to tak půl roku, 29. září tu zprávu zveřejnili, že oni dostali ten grant právě na Stratum V2, takže vidíte, že svět je, nebo svět Bitcoinu je relativně malej. A tady česká firma Brains právě jeden z těch grantů právě dostala na, i na zřejmě na nějaký raz developera, tak aby na tom prostě mohli pracovat. Takže to je jako významná část toho bitcoinového protokolu, ten přechod na Stratum V2. Jo, dává to daleko větší sílu těžařům. CryptoFan píše, toto bude odpověď na cenzuru Bitcoinu, přesně tak. No, to je takovej, to sem tam někdo použije, že se můžou ti node operátoři jako domluvit a cenzurovat. Ani tak to tak samozřejmě není, protože vám, když se to jako těžaři nelíbí a vy si chcete ochránit tu investici, tak se prostě přepojíte jinam, a to není takový problém, tak se přepojíte na jiného node operátora, těžíte u něho, ale tohle to úplně jako sebere tu moc těm půlům, protože oni nebudou konstruovat ten blok, bude ho konstruovat až koncovej těžař. Mimochodem tady bych chtěl říct, že v tomhletom jsem se zase dost vzdělal v bitcoinové komunitě na Facebooku, kde jsme to řešili, a tohle to konkrétně vlastně jsem poprvé, nebo konečně jsem to pochopil, když mi to vysvětlil Juraj Bednár. Takže kdyby se náhodou díval, Juru, moc ti děkuju. Konečně jsem pochopil, v čem je ta síla toho Stratum V2. I když jsem vlastně na to četl článek a tenkrát mi to asi nedošlo. Nebo jsem to věděl už předtím, já nevím. Možná jsem to mezi tím zapomněl, ale řekl bych, že mi to konečně pořádně vymyslel hlavně jako Juraj. A ještě, ježiš, vouk člověk. A ještě úplně na závěr, máme posledních 6 minut, tak mi to tak akorát krásně vyšlo. Já jsem ani nepipil tady to pivko jedno, tyjo, dneska jsem tady hodně mlel. Pak ještě přečtu donaty a můžeme třeba ještě chvilku pokecat, ale chci to dojet. A ještě krásně vidět, jak ta infrastruktura kolem Bitcoinu roste, je instalace Bitcoin matů. Tady to vidíte, jo? Krásnej, vidíte teda prdlačku, tak, takhle roste vlastně od roku 14 až do roku 21, tady vidíte, že to chytá docela pěknou exponenciálu, počet instalací Bitcoin matů po celém světě. A to může být pro spoustu lidí prostě první způsob, jak se s Bitcoinem seznámit, nebo tam si ho můžou koupit. Spousta lidí preferuje prostě nákup bez KYC, bez ověření totožnosti, to vám samozřejmě ten Bitcoin mat nabízí, a jak vidíte, tak tady to raketově roste. Proč to tady taky zmiňuju? Podíváme se na podíl výrobců a jak tady vidíte, tak na prvním místě Genesis Coin 38% a hned na druhém místě General Bytes 27%, a to je, přátelé, česká společnost, kterou vede Karel Kijovský. Takže opět v něčem jako jsme na špici. Vidíte, jakože vlastně víc než každý čtvrtý Bitcoin mat se vyrobí v České republice. A to je skvělé. Není to skvělé? Tady potom jsou operátoři. To už není tak důležité, protože je potřeba taky si uvědomit, že ti jednotliví výrobci nejsou často operátoři. Oni to prostě dodají někomu. Myslím si, že zrovna to můžete mít jako podnikatelský záměr. Ve svém městě uvidíte, že Bitcoin mat není, tak si napíšete do General Bytes, oni vám to vyrobí, vy si to nainstalujete, pak se o to budete starat. Může to být pro někoho zajímavý jako záměr. Třeba někdo má nějakou firmu, nějaký prostor, částečně veřejný, kam to může nainstalovat. Zvažte, jestli nechcete od General Bytes tam nainstalovat. Jestli tam nechcete nainstalovat Bitcoin mat. Přesně, Česko je kryptovelmoc, a tam jsem chtěl říct, že vlastně my tvoříme poměrně dost té infrastruktury. Jo. Satoshi Labs, Brains, General Bytes. Jo. Spoustu chytrých lidí samozřejmě. Takže ano, i to je samozřejmě infrastruktura Bitcoinu, přátelé. A samozřejmě i YouTubeři. To je taková slabší součást té infrastruktury, ale hej, někdo ten marketing dělat musí. Když Bitcoin nemá žádný marketingový tým, že jo? Já jsem vlastně do jisté míry takovou součástí Bitcoinového marketingového týmu celosvětového, že jo? My to děláme za donaty přes Lightning Network. A ještě jedna taková zajímavost, co jsem zachytil dneska, nebo pár dní zpátky, včera myslím, ani nevím.
Microsoft začal budovat na Bitcoinu, tady článek na kryptonovinkách. Zatímco společnost Microsoft zatím oficiálně štítí myšlenky, že by investovala do Bitcoinu, podobně to učinila nedávno automobilka Tesla. V té technologické společnosti si zjevně uvědomují přínosy, které sebou přináší nejznámější decentralizovaná kryptoměna. Největším důkazem toho konstatování je skutečnost, že na bitcoinové síti rozjeli framework pro online ověřování identity. Jo. Tady je to nějaká tiskovka Ion, we have a liftoff, s tím, že oni chtějí využít bitcoinový blockchain, a tady znovu zmiňuji, že je to jako bitcoinový blockchain a ne žádný jiný, pro nějaký decentralizovaný ověřování identity. A upřímně řečeno moc tomu jako nerozumím. Jako jak chcete úplně k člověku přiřazovat identitu na bitcoinovém blockchainu? Takže tohle je něco, co já teďka začínám trošku jako sledovat a vím, že oni na tom už nějakou dobu pracují. Ale je to nějaké jako řešení druhé vrstvy, Ion, má to fungovat právě jako na Bitcoinu a je to způsob jako ověření identity. A to je všechno, co já o tom dneska vím, moc jsem to nestudoval, už jsem to nestihl nějak jako super nastudovat. Nevím, jo, jenom to tady zmiňuji jako takovou zajímavost, že to něco, co od teďka jako sledovat budu. A je to Microsoft, který říká, že to bude dělat na Bitcoinu. Takže tak. Kryptofan, už to vidím, co je to za blbost, no, to jsem přesně čekal. Já jsem taky skeptický, ale jenom to tady zmiňuji, že je to taková zajímavost, ale jako taky se mi to moc nezdá, Právě, že zase jako spojovat člověka, to zase Oracle problém, který jsem si jednou myslel, že se nějak vyřeší a to není jak vyřešit, že jo. Uvidíme. Je to Microsoft, který dělá něco s Bitcoinem, jako tak jim to přejme. Třeba se z toho něco vyklube, no. Třeba ne. Jo, ještě jedna věc. Úplně na závěr. K tomu samozřejmě je důležité si říct, že k tomu network efektu se váže jedna věc a to, že ta věc, Bitcoin, z těch všech kryptoměn je samozřejmě takový jako nejvýhledávanější na Google, my to tady jenom analyzujeme na Google Trends. Tohle to je ten známý graf, který znáte, který ukazuju často za posledních 5 let vyhledávání slova Bitcoin. Nedáme si Spojené státy, dáme si celosvětově, to bude hodně podobný. Tady vidíte, že už to jako leze na nějaký úrovně, kde to bylo, pořád si myslím, že je to málo, to není tak důležitý. Co já tady chci říct je, že tohle to znáte a teď nedávno třeba běželo i Ethereum komunitou, jakože jasně Bitcoin je pěkný, ale podívejte se, jak se hledá Ethereum, jo? Že teď je jako Ethereum daleko víc v kurzu, tak se dáme hledat Ethereum a skutečně vidíte, že od roku 2017 aktuálně se Ethereum vyhledává víc než tenkrát. A tohle to jako běželo tím Twitterem jako hrozně bullish zpráva, ale zase jako je docela dobrý se podívat na nějaký kontext, jo, protože já vám něco ukážu. Já tady vrátím ten Bitcoin. A dáme si tam srovnání. A dáme si tam zcela nečekaně Ethereum, jo. Takže a tady máte srovnání, čili ono se jako Ethereum hledá víc než na konci roku 17. Ale v porovnání s Bitcoinem prostě zase se vracím k tomu, že ta infrastruktura o Bitcoinu je docela dobrý si vsadit jako na vítěze, no. Nebo na nějakého market leadera. Jako to je jednoznačně market leader, když vidíte. Jako samozřejmě to povědomí o Etheru je malý u lidí. Teď to možná pár lidí hledá kvůli těm NFTčkům, což je podle mě to jako ten nejhorší důvod, proč byste to měli hledat. Mimochodem, teď jsem četl, že někteří ti umělci, kteří jsou zřejmě dost woke, jsou dost jako vlastně teď jako přišli na to, že tím, že vydávají ty NFTčka, takže je to vlastně hrozně neekologický. Nebo my víme, jak to je, jo, ale oni prostě došli k tomu, že Ethereum, to je tam taky jako proof of work a pálí se tam ten proud a teď jsou z toho takový poplašení, že jako ty vole, tak jako my děláme umění, ale zároveň jsme samozřejmě eco-friendly, že jo, protože flat white a jsme woke. A teď se mi jako hrozně nelíbí vlastně se jako zapojovat do toho NFT hnutí, protože ekologie, jo. Tak to mě přijde jako taky jako taková vtipná věc, že oni to sice jako objevili, ale se to úplně nepotkává, tyhle, tohle je ještě vtipný. Ale já si myslím, že
Co se týče těch NFTček, tak si myslím, že teďka fakt jako aktuálně opouštíme ten úplně ten největší hype, jo? Protože před 14 dnama kolem těch NFTček bylo každý druhý článek, ale v mainstreamových médiích. Já jsem si říkal, to už je úplně šílený. A ten největší hype si myslím, že teďka trošku jako opadává. A proto jsem taky likvidoval půlku té pozice Ferrari. Přátelé, to je dneska asi všechno. Bylo to docela asi vyčerpávající, teda pro mě určitě, ani jsem si do toho nestihl vypít to pivko. Takže si ještě dám pivko a přečtu ještě donaty. Ale víceméně jsem vám dneska sdělil všechno, co jsem vám chtěl říct. A bylo toho dneska docela hodně. No, tak, no dobře, tak dopiju pivko. When Volvo. No, to je takovou věc, co nestíhám řešit. Jako, už bych to vlastně pomalu... My čekáme upřímně řečeno na nějakou skladovku, protože skládat si to auto je samozřejmě drahý. A v těch skladovkách, když já chci jako cross country V60, tak těch skladovek v benzínu, já nechci diesel, a v benzínu jsou tam třeba 4, jo, v celé republice. Takže není z čeho vybírat, jo. Čekám, než se tam něco objeví, zase to tak jako neřešíme, no. Takže... Dobrý komentář. Taiwan Talks, 5 švýcarských franků, děkuju. Názor pro pana Kicoma. Donaty 0,01 mohou zaspamovat donate alerty. Neměl by navýšit alerty na určité částky. No, jo. Jenže to můžu já udělat na své bráně. Nemůžu to udělat na tomu Arabcoinu. Ten blázen. Já se podívám, jestli to tam náhodou někde není, že bych to jako přehlídl. Ale je mně jasný, že to dřív nebo později někoho napadne, což se stalo dneska. Že mě zaspamuje prostě, ano, já tam nemůžu nastavit minimální částku. Jak říkám, u sebe jo, na OneUpcoinu ne, ale zkusím se na to ještě podívat. Petr poslal do euro 30, děkuju. Jakub Filip poslal 129 korun, koukal jsem na grafické karty na Alibaba shopu. Asi nemá smysl tam objednávat, co? Bál bych si toho, velice bych se toho bál, co je to zač a kdy to přijde, to je druhá věc. Ono to může fungovat, ale kdy to přijde, je druhá věc. Tam ti prodají kde co všechno. Jeden vtípek Barta Simpsona. Jinak děkuji za osvětu. OK. Myslíš, že CBDC štáty zavedou proto, abychom mohli zrušit hotovostné peníze? Podle mě ano. Ano, nebo ten ultimátní směr je jako jasný, protože řeknou, že teď tu ekonomiku bude mít pod kontrolou, nebude se podvádět. Teď jo, nakonec to navlečou na to, že z hotovosti se dělají nějaký nepěkný věci a pojďme a prodají to voličům tak, jakože pojďme to zrušit. Přece když neděláte nic špatného, tak hotovost nepotřebujete. Dřív nebo později se taková věc možná stane, ale jako podle mě aktuálně žijeme v poměrně jako fakt jako svobodným prostředí. No, teď to teda úplně tak nevypadá, ale podívejte se, jak lidi už teďka jak mají úplně v prdeli ty nařízení už, jo, protože už jsou z toho taky nasraní. Já jsem byl dneska s bráchou běhat, a protože moje aktuální fyzická kondice po tom lockdownu je tak někde mezi Vitalikem Buterinem a Charlesem Hoskinsem, takže jsem byl běhat, mimochodem jsem uběhl 9 kilometrů, málem jsem teda umřel, ale no to je jedno. A běželi jsme kolem bistra tady v Prostějově, to je taky venkovní bistro, kde je okýnko a to bylo prostě náměstí, hlava na hlavě, roušky nula, jo. Takže bude se lidem chtít vzdát takových svobod. Aktuálně to úplně nevypadá, jo? Jakože už jsou všichni nasraní, no. Takže necháme si jako vzít hotovost, jo? No, nemyslím. Lidi si nenechali vzít ani pivko na zahrádce. Já to teďka nesoudím, jestli je to jako dobře nebo špatně. Jenom prostě vám říkám, jaký je stav. A stav je takovej, že se to tam jmenuje ušuldy, nahloučili, hlava na hlavě, náměstí, šílený. Mimochodem, věděli jste, že Charles Hoskinson má Lambo? On jezdí v Lambu. Teď jsem poslouchal jeden ten jeho podcast, který měl asi hodinu 40 teda. Byla to taková spíš jako dost jako vykecávačka, ale jestli chcete, že se k tomu vrátím. Ještě vydržte. Dočtu to. Creeper poslal dolar, děkuju. Filip Jančík, pozdrav z pana Burgera, díky, tak zahřálo u srdíčka. Pozdrav z pana Burgera, díky, tak zahřálo u srdíčka. Filipe, ty seš z pana Burgera? Tak jo, super. To jsem rád, někdo z pana Burgera se na mě dívá. Nechcete to? Nechcete zavést platby v kryptu? Lightning? Poradím.
Byl bych jediný, který by to používal, že jo, ale... Filipe. Aha, tak já jsem nevěděl, že mě znají, tak ty už mě budou znát u pana Burgera. Petr Kocur, ano, na zdravě, Bitcoin apoštol Kicom, odvádá skvělou práci, děkuju. Děkuju moc. Mám tady, ukážu vám ty pivka, když už jsme tak jakože ke konci. Už je to takovej pokec, přátelé. Dostal jsem od, byl to Petr Kocur, jo, Petr Kocur. Tak tohle to letí na Mars. A tohle to letí to the moon. Ukážu ještě takhle. Moon. Mars. Děkuju moc. Ještě si jedno dám, protože tohle je z kterého je to pivovaru. Slovensko. Pivovar Ikona. A tohle je Belgian Blonde. A tohle je American Pale Ale. Tam si blondiáka asi ještě. Ten Belgian Blow, to je třeba, co jsem to chtěl, já jsem chtěl co, jo. Ten Belgian Blond, to je takový pro vouk lidí prostě. Rozumíte. Desítka, to je pro normální lidi a my, já si dám belgický blond ale, to je prostě vouk. To je vouk pivo. Na zdraví. Výborný. Kicome, mrkni na ČSFD, píše Mirek. Co je na ČSFD? Asi jakože na Bitcoinový kanál. Ještě 1700 lidí, přátelé. Děkuju moc za přízeň. Upozorňuji, že dneska už je to spíš takový pokec, ale ještě chci dočíst určitě donaty. Bitcoinový kanál. Fakt to tam je. Bitcoinový kanál TV pořad, publicistický, Česko. Učinkují, Jakub Vejmola. Co děláš, prdel? Ja, panečku. Vidím, že se tady akorát polámal ten link, ale tak to nevadí, já si to pak přečtu. Věnuje historii současnému, vše je prezentováno velmi srozumitelnou a občas také zábavné. Jak občas? Vždycky. Ne, děkuju Mirku, děkuju moc. To mě potěšilo. Mám tady 2x5 hvězdiček. Přátelé, hodnoťte Bitcoinový kanál na ČSFD a děkuju Mirku. Jestli jsi to spískal ty, tak jsi moc hodnej. Pak si to ještě přečtu. Teď musím přečíst ještě ty donaty. Občas. Občas také zábavnou formu. Vždy zábavnou formu. Tak. Odvárka. Jo, to jsem už četl. Super, takže to jsem všechno dočetl a teď zase zhora. Ježíši, ne. Jo, dobrý. Gemi píše, už jsi slyšel o kryptoměně Pi, která se dá těžit na smartfonu. Lepší skem jsem neviděl. No, každý stream se tady na to někdo ptá. Každý stream, takže slyšel. Mirek Anděl, mrkní na ČSFD. Jo, děkuju. Ladislav Bašek poslal 350 korun. Hodl, děkuju, děkuju Láďo. A to jsem četl. Super, přátelé, takže paráda. Dneska to krásně vyšlo. Všechno jsme přečetli, donaty, všechno, co jsem chtěl, jsem řekl. Hodnoťte mě na, samozřejmě na ČSFD. Jo, že tam může hodnocení. 20 hodnocení? Já 100% mám. Super. Než tam přijde verbal, napíše tam odpad. Flat white, brýle bez dioptrií, kolo po dědovi a MacBook v aktovce. Vogue. Jo, to je asi nejlepší definice. No to jsem si teďka oblíbil. To teďka možná zazní v nějakým Coinespressu, no to... Kicome, mali se jak mají? Dá se zvládnout či brutál v noci? Brutál v noci. Je to jako docela, no jako jak kdy, ale
teď to máme tak, že jsou dva, že jo, tak to máme rozdělený, že já spím s jedním v ložnici a manželka s druhým v dětským pokoji, protože se všelijak budijou a dneska jsem spal jakože s Edou, se probudil asi třikrát za noc. Já jsem nespal celou noc, už ani nepamatuju, takže někdy je to tako tvrdý, ty rána jsou takový všelijaký. Nejhorší, když už jako záleží, kdy on se probudí, že jo, jak moc mě to jako nasere. Jako, když už se probudí nad ránem, v 5, v 6, to jako docela jde, ale když třeba konečně usnete a on vás probudí, tak třeba v tu půl druhou. No, a tak jsou to moje děti, tak jim to musím samozřejmě, to není co odpouštět, tak to prostě je, jo, to realita. Ale jsou dva, je to náročný docela, no. Kicome vydrží, až jim bude přes rok, bude to už lepší i pro tátu. Už jim je přes rok a pořád je to hrůza. Ne, teďka mají rok a necelý měsíc, začínají chodit, to je taky sranda, to je jako velká sranda. A, ale jo, jako nestěžuju si, mám dvě zdraví děti, to je jako, to je nejvíc, peníze nejsou všechno. Takže tak, ještě, kde jsem jako trošku, to jsem chtěl ještě říct o tom Cardanu něco, jo. Já teďka to jako tak trošku zpětně reviduju všechny ty svoje altcoinové pozice, ty investice a jsem řekněme trošku jako kritičtější k tomu. A třeba jako, teď tak jsem si říkal, dobře, tak já si zase po delší době jako poslechnu Hoskinsna. Viděl jsem, že byl přepis v té skupině od Ríši Havlíka, jako Ríša je super, že si, jak říkám, si dá tu práci, to, že to tam těm lidem přepisuje, tu angličtinu a hoši a děvčata, ten jeho poslední stream, to AMA, co ten Hoskinson dělá, má hodinu 40, já jsem ho neslyšel celý, jo. Ale jako v jednom okamžiku si to tam dost nedal a to vám chci pustit jako spíš tak pro zábavu, protože někdo se ho tam zeptal na headeru Hashgraph a on je z toho úplně vytočený, jo. A to si myslím jako, že člověk v jeho pozici, co on jako dělá, že je šéf toho projektu, že by se možná takovýchhle komentářů, víte co, já jsem šašek na internetu, tak je to jako v celku jedno. Ale on je jako šéf toho Cardana, což je dneska třetí nebo čtvrtá nebo koliká ta největší kryptoměna s úplně s obrovskou valuací. A jako tohle si prostě podle mě, za mě si tohle to jako moc nedal, jo, já vám to pustím. Já to musím stáhnout. Prostě není moc woke, no. Pojede to? Jo. You know, what's amazing to me, especially with these live streams, we have people come in and say, my project, in this case, HBAR, which is centralized garbage because it's patented, is far outperforming ADA and scalability and TPS. So is Amazon Web Services. You're about the same. And they are already working with the biggest African bank. What are your thoughts? This is a Charles Hoskinson AMA and a Cardano-centric thing, right? On se zeptá na headeru. Ať už je to jako shitcoin jakýkoliv, to je mě úplně jako jedno, ale on prostě řekne, tohleto je prostě AMA jako Ask Me Anything jako Charlesa Hoskinsona a Cardana. A on se na to, ten Boric se na to zeptal, ale úplně slušně, jako tam není nic jako, a on to jako nějak, moc si to jako nedal, no. What the fuck do you think I'm gonna say? No, za to dostanu strach, honestly, já. Honestly, well, why are you here? What do you want to accomplish? Let's have an existential moment. Okay, you take a step back from the keyboard and really just look at yourself in the mirror and say, what did I accomplish today? Congratulations, you got me to talk about you. Was that what you wanted to accomplish? Is that what you wanted to do? Are you going to go to the coffee shop now and order your latte and tell all your friends, I cannot believe I got Charles to talk about me. And, no, tak ten týpek, co mu to napsal, je samozřejmě Vogue, že jo? And my project. Boy, that's exciting. I did good. So many people are going to support my project now and buy my tokens. And I'm going to be a millionaire because they're buying my tokens because I got Charles to talk about it. I mean, honestly, what do you want, people? Is this really life for you? You could ask any question. We could talk about anything. I could talk about this beautiful 3D rendering of Sierpinski's triangle that's like in a pyramid. We can talk about all kinds of stuff, but what you want to talk about is a coin I have no interest in, no desire to talk about, because it's patented. And I've already told you that's my position. Now you can disagree with that position. That's great. And you obviously do. So you hold it. Good for you.
But why do I care? Hej, tohle si fakt nedal, no. Vám to nakopíruji i s tím časem. Ne, tady to zase nejde do prčic. Tady musím, tam nejsem přihlášený, to je zvláštní. Hodil jsem to tam? Prolezlo to tam? Jo, asi jo. No, takže ještě možná Microsoft has a lot of great government relationships. They have lots of intellectual property and patents. When they open source, truly open source, like Microsoft did with .NET, then I took .NET seriously. I said, "Yeah, I'd be willing to do a .NET project when it was proprietary." To už není důležité, jo, ale jako sorry, proč se prostě nechá vytočit otázkou na jiný projekt, jako tak řekne, nevím, je to shit, dobrý. A jasně, já chápu, že někomu rupnou nervy a všechno, to je v pohodě, se to tak, možná taky stalo, nebo prostě někdy z něčeho může být podrážděný, ale jako já jsem děliman z Prostějova, že jo, on je šéf jako toho projektu a tohle to je, jako reaguje na nějakou negativitu, což je vždycky jako těžký a vlastně nejlepší je na to jako nereagovat, z vlastní zkušenosti vám to můžu říct. A ale on by, jako, já chápu, že je to taky jenom člověk, jo, ale tohle si fakt nedal, jako. A mimochodem, tady... Děkuju. Děkuju klukům z Golden Pocket. To byl asi Bart. Děkuju, Barte. To jsem to chtěl říct. Jo, překvapilo mě, potom tam taky říká tady v tom AMA, že oni se ptali, jako, že proč má Lambo. Já tomu jako mimochodem vůbec neberu, ať má klidně Lambo, jo? Ale že mě to jako překvapilo, že si ho úplně jako nedokážu představit, jak leze z Lamba. Ale chtěl bych říct, že mně přijde, že zrovna jako on to docela přehání s tím, kolik toho kontentu sype, že sype tady ty AMAs pořád. Jako to vůbec není potřeba. Stačí status update jako jednou za týden, prostě udělali jsme tohleto na Cardanu, on prostě, já vím, že ho to baví, jo, ale prostě, tak kámo, tak buď budu youtuber, anebo budu dělat jako, já nevím, on několikrát říkal, to je můj osobní channel, jasně, rozumím tomu, ale samozřejmě prostě, to nejde úplně oddělit, jednou je to jako šéf toho projektu, tak jako lidi budou samozřejmě vnímat, jo, to nejde oddělit. A tady jeden komentář, který mě docela jako, zasáhl, nebo přišlo mi to jako docela zajímavý, teď si ho najdu. Ježišmarja. Jakože docela negativní tam byl borec. Napsal něco jakože, že se mám prostě soustředit na ten projekt a prostě nenasírat se takhle jako v nějakých... Tak to tady nevidím, no. Já si to možná, to skoro bych řekl, že to někdo nesmazal, no. To nevím. Ježiš, kde to je? Už to tady není. Já bych řekl, že to někdo smazal. No nevím. To je jenom, přátelé. Já jsem nechtěl hejtit žádný jako projekty. To ne. Jenom prostě tak, jak přehodnocuju některé svoje věci, nebo tak, jak se na to dívám, tak prostě u Cardana jako jednoznačně... Hele, to má být smart contract platforma, nejsou tam smart kontrakty. A jo, to jsem chtěl říct, on se v nějakým jiným videu zase jako vyjádřil k tomu, že spousta věcí, nebo vlastně, že celý DeFi mu přijde vlastně jako useless, NFTčka jsou předražená bublina, dobře, s některýma věcma bych v podstatě souhlasil, ale co teda bude jako řešit Cardano, protože on nikdo moc nepřišel na to, co dělat s těma smart kontraktama, kromě jako DeFi. A pokud oni nechtějí řešit, a on nakonec potom někde říkal, že budou řešit i DeFi. A teď jako, teď třeba někde jsem četl jako jasně, že už je tam jako vydaných 10 000 různých druhů tokenů, ze kterýma ale není jako co dělat, že jo, protože prostě ty smart kontrakty tam nejsou. Takže já, mě zajímají smart kontrakty, jestli budou a co se s nima pak bude dělat, ale jinak prostě pro mě to je jako projekt, kterýho se budu v tom bullrunu zbavovat, ale na druhou stranu, tady nechci být vypadat jako hater, já se budu zbavovat všeho, jo, jakože já jsem to říkal mockrát. Pro mě altcoiny jsou vehikl nebo způsob, jak naštosovat nějaký saty a tak to je, jo. Takže berte mě s rezervou, prostě, jestli jsem fanoušek nebo nefanoušek, tohle to celý jako
je to divný, no. Možná kdyby, zase jako na druhou stranu bych řekl, že kdyby se sem tam ozval Vitalik a řekl třeba jako na čem se dělá, jo, takový ty developer cally jsou v celku jako zase extrémní nuda. Tohle je aspoň celku zábavný, zvlášť když se tam jako na něčem tak jako nasere. No nic, přátelé, moc vám děkuju, už tady dneska přetahuju docela hodně, ale bylo to dneska hodně informací, doufám, že vás to bavilo. Mě to bavilo, uvidíme se brzo, mějte se krásně, pamatujte si, že peníze nejsou všechno. Čau.